Cením, že do Realu chtějí devátýho záležení. <laughs> já cením. Tak jsme velký počet Liverpool, víš? Ne, kámo, oni chtějí podle mě nalákat Guardiolu do Realu, proto tam berou každýho záležníka, který je, který je k dispozici. A je to. Jejich tajná taktika. Jo, prostě. Skrytý plán Realu Madrid. Yes. Kukureja, alebo celkovo Chelsea. Úplně v píči. Kámo, dva vlastné góly, jako v zápase? Jo, já Liverpoolu jakoby přeju, nebo vlastně nepřeju, co to melu. Spíš jako by. Ty kurva, proč jsem to řekl do prdele. Uh, ty to bylo pěkně nechutný. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasická zdraví úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj. Já se chci dneska předem omluvit, že jsem nemocný, takže doufám, že budu mít energii na celý podcast, protože mám teplotu jako hovado a než podcast bych radši preferoval skok z nějakého mostu. Každopádně. Velko, co budem... Co budeme dneska, dneska, probírat? Máme, nebo respektive, co tam máme na hero za téma. A ty fanočka Barcelony, nech skočí z toho mosta, lebo nemá rád Pedriho a Gaviho. <laughs> <laughs> asi. Uh, na hero se pozrieme na naše tikety z Ligy Majstrov. Dávám do pozornosti, že vyhrávám stále 10 <laughs> Nějakou zhod, zhodnotíme uh, klopové účinkování v Liverpoole, respektive se pozrieme na to, či by ho mali uh, borca uplakaného odvolať. Ďalej máme nějaké videa. Uh, mám jedno vtipné, já ja jsem si potral no. první minutu z něho, kámo, a byl to hrozný hukot. Mm -hmm. uh, mám tam něco k majestrovstvám světa. No a velmi intenzívně se aj odchod Messiho do Interu Miami, přišel s tím David Ornstein, že jednoducho mm -hmm. Miami je presvedčené, že Messi ho podpíše. A pozrieme se aj na novou brazilskou Superstar, takže to je vlastně koncept na hero. A co tam máme za videa na to hero? Uh, jedno vtipné. A o čem jako je to vtipný? Je to niečo, že best football funny moment něco také, mám tam link okay, mám prostě okay, je to prostě vtipné video, nič konkrétné jednoducho nějaké šoty máme tam aj to video s tou brazilskou superstar a něco k MS, že více videí teraz, ale méně těch okay. tém na rozoberaně no a... Okay. a já jenom bych chtěl říct ještě, že vy co jste na hero tak ty podcasty můžete poslouchat na Apple podcast nebo Google podcast Apple podcast pro iPhone Google podcast pro Android a stačí, když si pře... no respektive návod máte tam, návod máte prostě nahoře v připnutém příspěvku, tak tam máte návod, jak si to můžete pustit, takže když budete chtít někde v autě, v metru, v buse, v tramvaji a tak dále, z to chtít pustit jenom v MP3, tak můžete. A zároveň chci poděkovat všem lidem, kteří jsou teďka na Hero Hero, protože je tam snad 158 lidí nebo něco takového. 160, no? myslím, že už. OK, což je ranec, to je za první měsíc hrozně moc a to jsem upřímně nečekal ani já. A to jsem jako pozitivní kluk jak Maguire. Takže... Ty jsi takže možná pozitivní ještě i teraz, ty vole. To je dost možný, <laughs> že já jsem pozitivní, no. Jo, Kluci, vole, z toho, z covidu naběhnou, vole. A dajme mi sem testy, vykopnou dveře a prej hajzle, nahráváš podcasty s pozitivním testem, lid můžeš všechny nakazit. Je to tak? Takže tak. No, a takže jenom jsem chtěl poděkovat, poděkovat všem, který jste na Hero Hero a jak jsme říkali, tak za 200 sledujících, což snad bude za chvilku, tak uděláme první nějakou soutěž a za 300 uděláme nějakou větší, takže, takže, takže tak, Vilko, a co budeme probírat v youtubeové části, co tam máme za témata? stručně, protože máme to opět tak to urobené, že vlastně v rámci jedného týmu nějakých více tém. Pozrieme hmm. se na United, pozrieme se na, na Chelsea, na Liverpool. Yeah. Pri týchto týmů asi víme, co budeme rozoberať. Nemali moc úspěšný víkend, Arsenal mal úspěšný víkend. Pozříme se United taky. Pozrieme se na Bruna Gimareša, Real Madrid. Tam se ještě doplním, že vlastně na Hero Hero se pozrieme na tie kontroverzné momenty. Neviem, či vieš, o čo presne ide, či si sledoval Real alebo nie cez víkend, ale... Viem, viem co myslíš. Jo, no. tak na to se pozrieme... nesledoval jsem to, ale vím, co myslíš. Jo, no. tak na to sa pozrieme ešte tiež na hýru, na to jsem úplně zabudol. No a máme tam nějaké aktuality od Fabrici a kopu tém, opět nějakých 9, velkých veľkých a 9 veľkých, mužstiev, 9 veľkých hmm. tém, s tým, že samozrejme každé mužstvo má toho Viacero. Začínáme teda Liverpoolom. A ten, ještě, ještě bych chtěl říct, že tenhle týden budeme nahrávat City, ne? Ne, Barcelonu. Jo, sorry, Barsu. Jo, takže tenhle týden budeme nahrávat ještě podcast o Barse. Akorát, že ho nahráváme až, až ve čtvrtek, takže bude v pátek na Hero a v neděli na YouTube. V dělu na YouTube s tím, že i tento podcast vlastně vyjde zřejmě neskoro jako obvykle. Jo, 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 tenhle jo, protože ještě dodělávám jeden jiný projekt, takže, takže se to nestihne jakoby stříhnout tak jako vždycky, ale mělo by tohle vít. ale uvidíme třeba, jo, však uvidíme. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. uvidíme. jo, tak. Keby náhodou, ne, tak sorry. Yes, yes, yes. Pojďme na Liverpool. Pojďme. Virgil van Dijk prohrál první ligový zápas na Anfieldě v pozici hráča Liverpoolu 70 zápasů bez prahy tam tiahal, věc jako 4 roky teda. Sounes, to je ten, co hejtuje Pogbu. Uh, Liverpool je na míle daleko od toho, kde byl v posledných rokoch. Nehrajú s rovnakou intenzitou. Ich záloha zvykla šikanovať súperov, teraz sú šikanovaní oni. Oké. Uh, OK. Čo týka tých uh, nejakých súbojov, tak Liverpool najnižšia úspešnosť v súbojoch medzi všetkých týmov Premier League, iba 43,6%. Uh, no a následně je tam vlastne vyjadrenie Jamieho Keregra o, o zápase s Leedsom. Vieme, že Leeds porazil Liverpool teda je to obrovský výsledok pro Leeds United, Liverpool má však velký problém. Fanušikové Leedsu vedia, aký velký tento výsledok. Je to tak dávno, čo někdo naposledy vyhrál na Anfieldě. Z hlediska ligové tabulky s nimi tento výsledok urobí zázraky. Pro Liverpool je to vážný problém. Mět pochyb o tom, že bránkár hostí podržal svoj tým v posledných 10 až 15 minutách zápasu. Nemůžete ale povedat, že by si Leeds nezasloužil něco z toho, čo získal. Byli fantastický. Uh, fantasticky boli, dali tam aj nějaké větší šance, trafili tam i Brvno dokonca, čiže a určitě jich podržel i Brankar, teda Leedsu Brno trafil Brno líc, takže i Liverpool má určitě nějaké šťastie, takže nemůžeme hovorit o nějaké úplné úplné prevahe. Luky, ty jsi byl vždycky taky zástanca, že Liverpool dá stále top 4 tak hmm. moje první otázka na teba, či tomu stále veríš? Jo, asi, nebo takhle když se podívám na problémy, které mají ty ostatní týmy tak furt asi jo, ale už to není tak jednoznačný, protože jakože zase další prohra od toho vlastně, kdy já jsem to říkal, tak oni o toho dvakrát prohráli, mám pocit, že jo. Je to tak, prohráli z líco a prohráli s Nottinghamem, čo jsou vlastně, no, mali být povinných no, 6 šest bodů. Povinných šest a... bodů a... fakt jako hodně jednoduchý soupeři. Jsou prostě týmy, které budou hrát o sestup oba, že jo. Um... Já len dodám, že Liverpool je aktuálně blíž k zostupu, jako k top čtvorke. Hmm. Ale zase na druhou stranu, kámo, když se podíváš na problémy Chelsea, A taky má Chelsea problémy? problémy. Nevím, ale sbírají aspoň body nějaké. Kámo, tak jakože jo, ale taky víš, co teďka dostali, býdu s Brightnem. Víš, hmm. jakože kolik to bylo snad 4-1 nebo 3-1. To je pravda, ale jakože remiska s United není nějaká velká strata. Hmm, Dobre, remiska s Brentfordem, jako vysloveně... ale není to vysvětlený průser, no. No, to ne, ale i, i když se podíváš, víš, že nemaj, nemají prostě střelce. To je za mě taky další důležitá věc, jako Chelsea, myslím. A Chelsea tomu může tomu být klidně i ten tým, který ani do top 4 v to, v nemusí být. No protože stále no jasně, tam no Tottenham, no jasně. Newcastle a United, čiže ono to nemusí Newcastle být. Tam nebude, kámo. I když je mám mega rád, tak nemyslím si, že Newcastle bude v top 4. Dobré, ale stále tam je těch superů, který vlastně v úvodzovkách suť, s Liverpoolem o top 4, je v jacejích. Tam je volně místo pro Liverpool, ale tam je, povím to, Čtyři můstva, grátáme teda Chelsea na, to... na dve města, čiže to, že se Chelsea e, jak... nedarí, neznamená, že nebude darit i ostatní, věš? No jasně, já s tím jako souhlasím, ale víš, že jsou United tak moc dobrý, jakkoliv zbírají bodů, nemyslím si úplně. Nevím, ale, než, ale jako, že možná až tak dobrý ně, ale Uh, čak United asi budeme mají rozoberat v dalších, že ne, aspoň ty body zběrají, kámo. Akože zápas dve zemom je vždycky náročný a já ja verím hmm. tomu, že ten minulý zápas před týždňa by United za iných okolností možno v jinom roku prostě jednoznačně remizoval. Že by dostali hmm. ten gól. Teraz prostě vyhrali. čiže A nehovorím o tom, že najnáročnějších súperov mají za sebou. To je celá hmm. velká šestka plus Newcastle. Hej, a... To jo, ale nedávají góly, že jo? Vůbec. To je prostě víš, že tam... No prostě nejsou vůbec produktivní směrem dopředu a vlastně tam není nikdo, kdo by to vysloveně tahal. Teďka dobrý, teďka do gola Souhlasím. Ale ale sbírají body, tý... ale sbírají body. Jo, zatím, zatím, zatím. no. Já, já se trošku tam bojím o tu ofenzívu, kde třeba no, dostaneme se k United, nechci teďka by tady za Suma sumárou Každý tým Reunite. určitě má nějaké problémy, jakože, mm -hmm. ale to tak to to pravíme vlastně vždycky, že když začínáme no, s tím, že aký velký souboj nás tu čeká o titul osm tímů, Nakonec hmm. zjistíme, že je tam strašně věda problémů v každém jednom hmm. týme, ale jednoducho mě to teď top 4 budí. A podle mě Liverpool má spomedzi týmou Chelsea, United, Newcastle, to trh má asi největší problémy. Hele, to, to určitě. O tom mají největší problémy, ale nejlepší kádr zároveň. A to je spíš Ale nejvíc zraněných hráčů. Te, a to je přesně ta věc, na kterou jako jsem chtěl teďka narazit, že za mě bude důležitý, aby do mistrovství světa nestráceli úplně nějaký nesmysl. Protože pokud se jim po mistrovství se ta uzdraví hráči a budou mít fakt 100% fit uh, celý kádr, plus třeba v zimě ještě posílí někoho do středu zálohy, tak já jim furt věřím, že oni budou v top 4, protože podle mě ten kádr je kvalitnější než, než ty ostatní. Víš, i když si pamatuješ si na tu sezónu, kdy byl Fandijk a Matip zraněný celý mm -hmm. rok a stejně tu top 4 nakonec udělali. Já jen dodám, že Víš? vlastně United, uh, pardon, uh, Liverpool čaká v rámci Premier League do světa ještě dva zápasy, nebo čekají dva zápasy. Je tam ještě zápas s v rámci ligy majstrov a zápas proti Derby County v rámci FL Cupu. Ale tam už není žádná Premier League do mistrzostiv. Dva zápasy. Dva zápasy Premier League, jedna liga majstrov jeden FL Cup, dva týdny. A potom je... Si říkal, je A potom vás. je MS. A například hned 6. Čiestého... Je zápas to kámo. To opět to není je jednoduchý super. No jasně že ne. No jasně že to není jako jednoduchý a, super. A já ja nechci být nějak jako hater, hater, Liverpoolu alebo něco, ale jednoducho nezdá se to, jakože že stále když si pověš, no, tak na United ztrácají, hej, 7 bodů, že co je 7 bodů. Ale hmm. my si musíme aj uvědomit, že jednoducho toto nie je zatiaľ, teda vravím, ten Liverpool z pred minulého roka, který dokázal vyhrát 10 zápasov, pojem v rade. No jasně, ale mají fakt ranec raněných hráčů. Majú, já ja, ja nevrát, to... dobré, mají, ale jednoducho oni teraz strácajú body a keby si si mal teraz staviť, verí, že Liverpool hitne nějakou brutálnu, lebo oni keď teraz budú takto strácať body, jako strácajú s takýmito mužstvami, ono to nezdá, mm. ale to sa prehlbuje, potom prídu nějaké velké zápasy, kde sa očakáva, že, že môže stratiť, z City, mm -hmm. s mm -hmm. a suma sumárov, ty zistíš, že tebe potom tých 6 bodov fakt chýba. No jasně. No jasně. Čiže já nevím, že když Liverpool bude takto pokračovat a nevyhrát ty dva zápasy, tak on. Sa může, on může být krugý na nějakých 14-13 pozícií hmm. a jednoducho hitne potom sériu z 24 zápasů že vyhrá 20, to akože klobuk dole, by to dokázali, Chápeš? No jasně, no jasně. Ale já ja si spíš myslím, že všichni budou mít problémy v druhé no, polovině sezóny. No, no, každý bude ztrácať určitě. No, len vravím, to je skoro o to, že či Liverpool chytne takovou sériu, že dokáže jednoducho ztrácet až o tolko méněj. Já hmm. nevím, no, tento Liverpool by nepresvědčil, že by to mal dokázat. Zatím ne, zatím s tím <coughs> jako souhlasím, že zatím ne, ale já hele takhle, asi kdyby ztráceli po mistrovství seta, prostě, a v lednu, v lednu by to bylo podobný, tak už asi budu mluvit jinak. Ale já si furt myslím, že je to hodně ovlivněný těma zraněníma. Nebo takhle je to, že jinak řeknu. Jestli v lednu nepřijde žádný střední záložník a ty hráči si jim jako neuzdraví, tak jim nebudu věřit ani já, ale já si myslím, že teďka je Liverpool, Liverpool v takové situaci, že oni ví, že potřebují. A ono to tak vždycky bylo, že Liverpool, když teklo do bod, tak oni prostě přitáhli někoho, někoho silného. Takže si myslím, že do toho středu hřiště někoho přitáhnou. A koho přivězli silného? Protože před dvomi roky, když potřebovali stopera, kámo, přivězli Davisa s Kabakom. No jasně, ale tak to byla zrovna tahle sezóna, kdy tam jako nikoho nevzali, ale vem si, víš, když potřebovali jakoby vyhrát, nebo když jim chyběl kousek na city, víš, co tak přivedli tam Alisona, Fabíňa a nebáli se za ty hráče dát rakety, Jo, ale je. v zimě i za přišel Zjistila kterého vlastně riešili už v letě a víme, co stalo. hej. Takže hmm. nevím, či no na Liverpool je ten tým, který tam buchně v januáriu 80 milionů za jako záložníka. A to nemusí být 80 milionů, to může být 40-50 za někoho, protože oni tam mají fakt obrovský problémy. Víš, že tam prakticky ze základu jako je jenom Fabinho a Tiago, který zvládnou a prostě Fabinho je od začátku sezóny zraněný. On párkrát nastoupil, ale nikdy nebyl 100% prostě fit, že jo. Takže je, je, já si myslím, že někoho do toho středu hřiště přivedou a jestli ne, tak jsou blázni. Hmm, otázka, že, ak nepriveď, že a, a privedu, hmm. Víš, přijde ten záložník a urobí taký impact, že jednoducho nebudou dostávat góly, Salah se sa přeberie. Nevím, jakože pro mě to není iba o zálohe, jako záloha je určitě velký problém, ale jednoducho no, jasný, jasný, suma summarum je celé mužstvo hrá velmi zle. Hele, s tím já s tím jako souhlasím, ale furt si myslím, že Liverpool se zvedne, protože když se podívám na, na ten kádr, tak dobrý United teďka sbírají body, ale ty výkony prostě nejsou dobrý. Chelsea to stejný úplně. Ani jeden z nich nemají uh, útočníka, kterým by se teďka dařilo. A... No, to že každý má nějaký problém, určitě. No, právě, právě. Takže já nevím, já si furt myslím, že, že Liverpool v té top 4 pravděpodobně bude. A, a trošku mě k tomu i, i dokopává ta situace, uh, když byl zraněný tehdy Fandyk s Matipem a stejně tu top 4 udělali. Prostě to taky bylo, že už to je nereálný a tak dále. a nakonec tam stejně byli v té top 4 možno Salah má lepšiu formu aj všetci. Neviem, ja som taký, že za mňa toto tvrdenie, že Liverpool uhrá top 4, už on vychádza z tých predchádzajúcich rokov. No to a, tak je. a, je to, a je to niečo také, že no Arsenal určite nebude prvý alebo druhý, lebo je to Arsenal, a Liverpool tam bude určite, lebo je to Liverpool, li, Liverpool tam bude určite, alebo to Liverpool. Ale mm. nevím, neviem, akože keď si vyložím teraz tie karty na stôl s tým, že ak, ako, reálně reálne tie mužstva hrajú, čo predvádzajú, aké majú problémy, Hele, ale já s tím souhlasím. Vychází mi minulého teďka... roka, že OK, Liverpool to dá, nebo Salah se zblázní. Ale... No, ale... ale, to je furt součást z toho, jako ta minulost nezmizela. Ta minulost je furt v těch hráčích. Víš, pamatuješ si, jak Hazard měl asi nejhorší sezónu ve své kariéře v Chelsea? Mm -hmm. 14-15 asi. No, stejně se mu za každou cenu chtěl do United. A on potom po té jedné sezóně, kdy jako byl, byl ve hře jako jeho odchod, tak stejně jsem věřil, že on další sezónu bude zase nechytatelný. A pak měl, myslím, že dva roky, kdy byl úplně brutální, nešel do Realu a tam se jako dojebal. Ale víš, že prostě ta minulosti nezmizí. To, že Salah tady pět let dává brutální počet gólů, to ti nemůže zmizet, jako chápeš. Nemalo by. Já, já neříkám, že na 100% tam budou, to netvrdím. Jenom tvrdím, že jsou za mě větší favorit na top 4 než United a Chelsea. Mm. A Newcastle teda. Mm -hmm. Takže si myslím, jako, že, že to čtvrtý místo by mohli dát, ale není to tak, že bych řekl, jo, jedno, se tam Liverpool prostě bude. Mm -hmm. Toto, to, to, jako, takhle to jako netvrdím. Ale myslím si, že, že co stýče nějaký dlouhodobý formy, i když se podíváme právě na ty minulý sezóny tak prostě Liverpool byl úplně jinde než jak Chelsea, tak United. A já vím, že se, se zlepšili, nebo jako United se určitě zlepšili, že byli úplně v prdeli a Chelsea je plus minus asi tak jako stejná, že ona není nějak extra lepší než, než Zatuchela, podle mě. Jako jasně hrajou jinak, ale je to plus minus jako podobný, prostě ztrácí zbytečný body a bojují o top 4, tam se nic nezměnilo. Ale, ale co se týče toho Liverpool, tak za mě je to jenom prostě špatná forma, která samozřejmě, samozřejmě trvá jako dlouho, no. Hmm? Třetina sezóny za nami. On se to nezdá, no to letí. no to letí. Já, fakt, já. tretina sezóny za námi. Liverpool bližšie k zostupu ako k top štvorke. Hej, takže deváté mm. místo, nič pozitívne. Nič pozitívne, zvlášť keď sa na to, že Hej, taky Everton je fakt dva body za nimi. To, no jasně. To... Jako, hele, takhle. Já ja se budu velmi rád, velmi rád Já ja budu velmi rád jako, uh na tom špatně a velmi rád řeknu, že nebo budu velmi rád, když Liverpool nakonec skončí devátej, že jo? to, jako... to aby a já se ani nehovor, můžu... nehovorím, nehovorím neví, o tom, neví. že, víš, mi hovorím o nějakých posilách do zálohy v januári, ale vidíme, co robí ta liga mistrů s těmi hráčmi, a jednoducho, mm -hmm. půjdeš do týmu, který nemá jistou ligu mistrů v januári. Hm. No jasně, je to otázník, no. A je to, víš... Ale je, za mě je podle mě rozdíl jít do Liverpoolu bez ligy mistrů nebo jít do United bez ligy mistrů. Určitě ano. Víš, že United tam prostě nebyli, já ani nevím jak dlouho, a když tam byli, tak stejně byli tragický. Mm -hmm. Zatímco Liverpool z posledních pěti let byl třikrát ve finále, že jo? Jo, jasně. Ako... takže i když jednou se jim to nepovede, tak je obrovská šance, že tam budou zpátky. Jo, len Zatímco třeba brát v úvahu tam... úvahu i další věc, a to jsou vlastně financie. A jednoducho Liverpool bez ligy majstrov, to bude velký škrt z rozpočet finanční. To souhlasím, to určitě. To, Takže ono, ono se to nezdá. A za mě je aj taká, velmi povrchné si teraz myslieť, že uh, přijde jeden záložník do Liverpoolu, nech to bude aj záložník největšího kalibru, nech to bude aj Bellingham. No to tam nebude v lednu určitě. Ale to, to, to je jen science fiction. Že aj kdyby hmm. přišlo tak obrovské meno v januári, čo je nereálne. Mm -hmm. Tak je velmi naivné si myslet, že přijde jeden záložník do toho týmu a zrazu bude všechno OK. Jo, ale to není jenom o tom záložníkovi, to je o tom, že když tam bude ten záložník jeden navíc, tak dá možnost doléčit se těm hráčům, který prostě že Fabinho by nemusel hrát pod injekcema a mohl by dostat o dva týdny vol víc, aby to zranění komplet doléčil a potom by hrál, až bude, až bude 100% fit. Víš, že to není o tom jenom, že ten záložník přijde a najednou tam bude nejlepší a dá 16 asistencí za tři zápasy. Jako já to nemyslím tímhle způsobem, ale ty potřebuješ nějakou kvalitu a šířku toho kádru. A Liverpool ve středu hřiště nemá kvalitu ani šířku. Má 9 Takže... záložníků. no, jest, no dobře, tak mají nekvalitní šířku, takhle, takhle to můžeme říct. Víš, jako že budeš tam hrát s Milnerem u uprostřed hřiště. Tak Milner patří k tomu nejlepšímu, podle mě, zálohy Liverpoolu v této sezóně. No kámo, ale když hrál proti Unity, tak viděl si, jak tam uh, prostě se motal chudák. Jo, ale proti City ty že... Foldena. OK, odehrál ty vole dobrý zápas proti City. Jo, ale já len že, hmm. že, by to nebylo, že má tam Milnera, když Milner fakt možná patek k tomu nejlepšímu zálohe Liverpoolu. A, a hlavně tam hrál na pravém beku, ne? Já vím, že hrál na pravém beku, ale suma sumáro vyplývá tá, že jednoducho, nevím, či zrovna Teraz hádžme vinu na 36 ročního Milnera, už Ale to, to, není vůbec o tom, že házíme vinu, tam jako nikdo z nich nehraje dobře. No právě, do že Já osobně bych byl právě ten, který Milnera pípich jako posledného, chudáka jedného. No já teda ty vole nevím, to <coughs> jako, že podle fanoušci Liverpoolu, když uvidí v základní sestavě uprostřed hřiště Milnera, tak si budou rvát vlasy. No budou si rvát vlasy, samozřejmě, no. ale je to jednoducho 36 roční squad player, který tam není od toho, aby tam hrál každý zápas, hej, tam podle mě od no a toho je. Kdo je tam? No, je tam prostě Fabiño, je tam Cartis Jones, je tam Tiago, je tam Henderson, je tam Harvey Elliot, je tam Carvalho, já, ale a víš, potom že... je Milner. Dobrý, ale budeš dávat ty vole vinu na Eliota nebo Cartise Jonese, prostě co minulý rok do, dokončili základku? Tak karty 21 rokov, jakože, nevím, já jsem četl tak jeden nikdy nehrál, nikdy nehrál pravidelně, že jo. Já jsem čítal tak jeden příspěvek a rozprávali, že keby Carthy Jones nebyl odchovaný z Liverpoolu, že by dal v Championship. Jako, mi že to je pravda, ale jen hmm. tak, jakože na otevření možno, za... možno mysle nebo něčeho. No, ale prostě tam není kvalita. Tam jako ví, že fa... to je přesně ví, že Karvalo fa... minulý rok hrál v druhý lize. Hrál? A teďka od něj máme čekat víš, že za mě je furt milnej, Milner měl by být kvalitou před těma hráčema, protože mu je 36. Ale kámo, okay. že Karval má 20 rokov zase. Jakože zase. Teraz... Já vím, že... no je mu jemu, 20 a to, to nejvíc, co hrál, tak, tak prostě, nebo když se mu jední dařilo, tak byla druhá liga prostě. Jako jo, ale zase Milner má fakt 36, tam od něho nemůžeme očekávat, že by tam byly nějaké kolobežky alebo něco. nevím, jakože podle mě, nějaký 20-ročný dokáže nedokáže v té hierarchii preskočit 36-ročného Milnera, bojovníka, tak jakože potom to je velmi zlé. Můj názor, jakože pro plně... no, ale otázka, co od nich chceš, víš? Ty chceš mít Carvalho v záloze Liverpoolu? Viděl jsi, víš, jak vypadá záloha Liverpoolu v posledních letech? dovedeš tam představit Carvalho? To je prostě křídlo. On nemá co dělat uprostřed hřiště, on je ale uprostřed možná na poslední 20. Ale... Vac... A kdy hrál Liverpool na poslední desítku? Víš, jasně, na pár zápasů OK, občas to změní na 4-2-3-1, ale ten prim, který hráli, tak několik let je 4-3-3 se třema středníma záložníkama a jako nej, nejtvořivější tam byl Tiago, který je furt dost defenzivní. No dobrá, ale mě je právě tento, tento, moment, táto herna kríza něčím takým, že musíme něco měnit. No ale to on právě zkoušel to měnit, klop. však ten Carvalho hrál prostě hrál tam i Kartis, ale prostě jsou v píči, nemají na to kvalitu. Že? No jasně, ale potom zase nemůžeme rozprávat o širké kádru a o zranění, keď jednoducho oni tam těch hráčů mají. Ale mají tam ty nekvalitní. Já vím, tam pro, tam já vím. problém je, aby byla zdravá dvojice Fabinho a Tiago. A pokud oni dva nejsou zdraví nebo nejsou stoprocentně fit, tak ty tam máš šířku kádru, ale prostě nikdo z nich by nehrál v top to, v, v týmech, který hrajou první polovinu tabulky. Nikdo z nich by nikde nehrál. Všichni by seděli na lávce. A, a to je prostě. Pro, Mě má tak zase, jakože, nevím, můj, můj osobní názor. Je no. tam kopu záložníků, nemůže mít šest top kvalitních. To může být Real Madrid, který to si to může dovolit, že má tam šest kvalitních záložníků, ale jednoducho Liverpool tam podle mě trpí na to, že i ten Fabinho, ten Tiago a Henderson, pojem ta top trojka, kterou vždycky preferovali a mali, jednoducho nehrá dobře. Hráči. Ale ako... jsou zranění od začátku sezóny, to je, na to je prostě není potřeba zapomínat, oni hrajou prostě pod injekcem, nebo minimálně Fabinho jako handu, to s Tiagem. Jako Hendo je letos tragické úplně, že jo. To, to, jako ty je nešílený, ale, ale víš, že jako s Fabinem jsou skoro od začátku sezóny, vlastně skoro celou dobu zraněný, že? To, to stejný Robertson, kolik odehrál Robertson zápasů, hrál snad dvakrát letos, ty Robertson? Ne, určitě no. víc Kámo, tak jakoby, počkej, já se schválně podívám, kolikrát hrál. Jo? Já ho mám otvoreného, Liverpoolu. V Ligi Majstru má tři zá... kámo, v Premier League má 10 zápasů. 67%, no, 67 odohraných minut má. Nebo 64 z možných, že to je dve tretiny. To zase, akože, neviem, ja rozumiem, že aj Klopp sa na to sťažoval, že jednoducho veľa zranených hráčov a že veľa mm -hmm. hráčov pod inekciami, že nie sú doliečení, alebo že ich uh, doliečenie musia urychľovať. My nevieme, o ktorých mm -hmm. hráčů ide. Ty spomínáš Fabiňa a Tiaga, ale aj keď sa pozrieme na ten tým, ktorý prehral s Lícom, Alison, Trent, Gomez, Fandijk, Robertson, Fabinho, Tiago, Elliot, Firmino, Nunes, Salah. Ako dobré, hmm. když jsou pěti z nich pod inekciami, OK, tak je to průsep, hmm. ale tento tým, kámo, by minulého roku prejel líc. Totálně. A jasně, že by měli vyhrát, to je jasný, ale je to prostě kombinace těch věcí, je to kombinace toho, že ty hráči hrou pod injekcema, plus toho, že se jim nedaří a jsou psychicky prostě v predali, že? No jasná, čiže já jen já vravím, že nechcem to všechno hádzať iba na nějakého, nějaké zranění, nezranění, ale jednoducho tre, trend nie je jalový, pretože je nedoliečený. Ten je jalový, lebo je v této sezóne jalový. Uh -huh. Prostě. a ten je s tím soulesný, hej, Alebo aj Fandijk nie je 100%, ale fandek nie preto, že by bol na inekciách. Fandijk jednoducho hrá zle, alebo hrá horší, jako uh -huh. ako obvykle. Čiže jo. ja sa tak, že teraz veľmi utočím na Liverpool, ale jednoducho jsou tam nejaké objektívne příčiny, které určitě musíme spomenúť, ale jednoducho stále si myslím, že aj keď sú dva hráči pod inekciami alebo niečo, že ten tým by mal podľa mňa hrať oveľa viacej. Lebo podľa mňa, ja viem, že Tiago je asi lepší ako Henderson, alebo ako, ako, Milner, ale tak aj keď je Tiago pod inekciami, stále si myslím, že keby minulého roku bola záloha Fabinho, Henderson, Elliot, tak ten líc prejdu aj tak. Mm -hmm. No, to souhlasím, to se shodnem. Ale to je právě kombinace toho, že kromě těch zranění, kromě těch uh, hráčima, nebo kromě těch hráčů pod injekcema, tak uh, máš ještě to, že se jim prostě nedaří a jsou psychicky v prdeli. A to je samozřejmě jako taky faktor, že jo. A to tak je, jako to, to, je samozřejmě součást toho, že se jim letos nedaří. Ale není to za mě jenom to, že se jim prostě přestalo dařit, ale má to i nějaký svoje objektivní důvody. Určitě tam jsou nějaké důvody, které jednoducho i mě prají, ale zas príde mi, podle mňa, jednoducho pre musíme aj niečo Nie, že musíme, mali by sme aj tu připravenost tú pripravenosť, možno čo týka tých prestupov, nepríchod záložníka už v lete. Jednoducho, viem, že tam bylo veľa hráčov, ale očakávať, že hráči jako Oxlade, Keita, uh, Carty Jones budú nejako rozhodujúci, alebo že dokážu byť fit, je podle mě velmi naivné. Uh, takže nevím, a to já neříkám, že ne, to neudělali špatně, to samozřejmě, to letní přestupové období bylo jako, tam jim chyběl ten střední záložník, tam měl určitě přijít. Otázka byla, chtěli do toho investovat, možná si mysleli, že to bude stačit. No jasné, ani hovořit o tom, Jsme že jasné. oni jednoducho do, získali velké finančné prostředky uh, za ty ligy majestro, chodili daleko, oni nějak zvlášť vysloveně nenakupovali za obrovské prachy, ak se na to pozrieme. Uh, samozřejmě prachy investovali do toho nového tréninkového centrum, myslím, že mají nové tréninkové centrum, alebo minimálně rozšírili teda Enfield, tak sami mi to vidí. Čiže do, poviem takto, do infraštruktúry šli peniaze, zvyšovali sa aj výrazne platy, niečo sa nakúpilo, tomu ten Darwin je za 80, myslím, že rok predtým nekúpili ani nikoho, ale je to zvyšovanie hmm. platov je investícia, že udržali si toho a udržali si nejakých ďalších hráčov, ale čo oni vlastne budú robiť, keď tie peniaze Ligy majstrov neprídu? No jasně, tak to bude obrovský problém, a... že oni nejsou, nejsou, prostě jako Barcelona, že si na to pučí, že jo? No, ale to, to, jako to bude jako obrovský problém pro ně, to je jednoznačný. A proto právě já si myslím, že někdo v tom lednu přijde, nebo takhle. Hele, když to říct, já, já, doufám, že nepřijde. Já doufám, že nikdo nepřijde a že tu top 4 jo. Co by bylo lepší pro fanouška United, než to, aby Liverpool neuspěl. Ale, ale furt nevím, furt mám, jako je to samozřejmě hodně ovmění i těma předchozíma sezónama a tím, jak vím, že prostě United se nedařilo několik let dlouhodobě. Chelsea prostě jasně vyhrála Ligu mistrů, ale vlastně, kdy za posledních několik let hráli fakt dlouhodobě dobrý fotbal? Víš, kde kdyby byly nějakým způsobem kdybychom si řekli, ty vole, letos by mohli útočit na titul. To byl ten jeden rok, kdy se jim dařilo dva měsíce na začátku sezóny, že jo? Mm -hmm. To byl vlastně minulý rok, tomu mýlím. Jo, to bylo no, po, té a ligě, to... Maestr, po té Ligě Maestro. Je to možný, že to byl minulý rok, no, nebo mám musím, rok. Že to bylo i v té covidové sezóně někdy. Já mám, já mám, já já mám právě ten minulý rok, rok lebo v té covidové Uh, začali celkom dobře tam pod Lampardem, ale potom začali mm -hmm. potom vyhoreli, čiže asi že to byla ta minulá no. sezóna. Je to možný, je to možný. Každopádně, když se poznáme na no, investice, když skáčem je... Liverpoolu, tak 19, 20, 10 milionů, nehovedet mm -hmm. o tom, že zarobili 44, uh, 19, 20, 10 milionů zarobili, ne, pardon, to bolo 10 milionů, 44 zarobili, další rok 84, zarobili 17, to jsou pro mě stále strašně slabé, takže to z málo, Potom hmm. 87 milionů zarobili 30, tento rok 95 zarobili 80. Ako, a to, hmm. to se bavíme, ako my sa na tom súmeme, zlatá éra Liverpoolu, ale fakt oni mali vysoké příjmy. oni hrali všetky možné zápasy, všetky možné trofeje, niečo. Investície tam neboli, zvyšovaly se sa platy, infraštruktúra, to berieme ako investíciu. Hmm. Ale akože koľko oni investujú, keď nebudú v lige Majstrov? To, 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 to je a nebo, to je, a nebo mají prostě nějaký zálohy, že jo? A nebo to mohlo být tím stylem Tak určitě, protože, já nevím, neznamená, já tak, tak určitě prostě. neznamená to, že nebudou mít peníze vůbec. Oni mohou vysolit, mm. Keď nebudu v Ligě Majestu, ale přece jen prostě, teď 6 rokov tam boli, pracovali s těmi penězmi, něco se investovalo, rozšířilo, bla, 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 a teraz o ty peníze není a to jsou velké pálky. No jasně, jo, tak to, je, to by byl obrovský škrt no, čas prostě. zvlášť u Liverpoolu. Víš, u United je to takový, že United uh, mají obrovský marketingový příjmy, takže neříkám, že Liga mistrů nevadí, ale oni nemusí být v Lize mistrů a klidně nakoupí hráče za 250 milionů, to je jedno. Jo. Víš, jakože jasně, kdyby byli v Lize mistru, tak se nakoupí hráči, ne, asi ne za víc, ale spíš lepší hráči. Jo, Liverpool může investovat nebyl... ještě jednoducho další ďal, leto. Dajme tomu, oni můžou koupit dvou 800 milionových hráčů, oni na to budou mít peníze, hmm. Len tam jde hmm. skoro o to, že jednoducho ti dva 80 minulí hráči môžu mať vplyv na ďalší rozpočet, do ďalších sezón. Mm -hmm. Ale a tak to vieš, takže pro no, mňa, je Liverpool je veľká, veľké mínus, že ak sa nedostanú do Ligy majstrov. To je jednoznačne no. Takže, hů, není dobré, není dobré. A myšlenka, ještě taká mm. ešte posledná, to jsem právě čítal, taký, takú, názor, alebo ako to povedať, že aj práve toto, že například velký klub jako Liverpool nebude v ligě majstrov a ovplyvně to ich možno finančnú situáciu alebo rozpočet na pestovém trhu může být ďalším spúšťačom toho, že jednoducho si ty týmy povedia a otvoríme Superligu. Já ja tu nesem otvárať myšlenku Superligy opäť, ale chápeš ma, když tam jednoducho ten Liverpool nebude, hmm. oni, oni jednoducho prídu o velké množstvo financí, a keď je dobré, nezaslužím, že tam by měli zlu sezónu, ale Přece by pro nich bylo lepší, kdyby tam byli. Kdyby byli šiesti a jsou v té Ligě majstru a mají velké peníze. Hmm. Takže aj toto je taká další věc, že potom děje ta udržatelnost toho anglického systému. Hej. Že uh, velké výdavky, velké platy, ale je lige majstru a je to velký škrt cez rozpočet. A ty, ty... To jo, ale furt mají víc peněz prostě než vlastně jakýkoliv zahraniční. Klub kromě těch úplně top ví, že jasně, že Barca a Real, když budou v lize mistrů, tak budou mít větší, ale podle mě i tak budou mít větší rozpočet prostě ne, než. A atleti mají relativně vlastně jaký dost, ale podle mě než kdokoliv je v Itálii. Určitě ano, ale netřeba zabudat, že liverpoolský majitelé jsou američania. Američania podle mě něco také budou dlouhodobo preferovat a podle mě každý další mm. americký majitel v Premier League, který pro mě bude počet raz, bude chtít Super práve právě i kvůli týmto příjmům, které jim nemusí být garantované skrz to, že ten tým ten se nedostane do Ligy majstrov. Nehovoriac o tom, že tu máme Newcastle, který ide hore a když bude takto pokračovat, tak ten boj o Ligu majstru a o ty peníze z Ligy majstru bude ještě náročnější. Takže když se výrazně nezvýší príjmy z Evropské ligy, na nějakou úroveň, která je že, OK pro ty kluby, tak máme tu další ďalší důvod. protože ty týmy jednoducho budou chcet něco iné ale budou chcet o většinu peněz z těch dalších súťaží, protože no kdo bude tým týmom platiť tých hráčů? Hmm. Jo, zase obrovský příjem z Premier League, víš, že tam prostě ty tý... televizní práva rostou Ale stále, víš, a... rastuje platí hráčů, odmeny pre agentů, všechno raste, hmm. víš. Takže hmm. To je taká další myšlenka, že aj toto může mít vplyv mm. právě tyto americkí majitelia, a neúspech z jedné sezóny, ne, nemáš ďalšie peníze, z můžu ty další peníze, s kterými už možno ty nějak rátaš, no. Je to mm. všechno taký nějaký spúšťač toho. Je to tak, poďme na další. Uh, další je tam Chelsea. Konor Keleger o včerejší porážce na půdě Brightonu. Těžkost to akceptuje, nebyli jsme dostatečně dobří jako jednotlivci ani jako tým. Vypadalo to, že náš soupeř toužil vyhrát o něco více než my. Musíme se zaměřit sami na sebe a vzít naše počínání na hřišti pat patřičnou odpovědnost. Uh, Graham Potter ohledně toho, že opět využil na pozicích Wimbeka Sterlinga s polšičem. Chápu, že kdykoliv něco uděláte a nefunguje to, vypadáte trochu jako hlupák. Tak to prostě je. <coughs> Musím to akceptovat, vypořádat se s tím, zapracovat na tom a poučit se z toho. Takový je proces. Graham Potter o nalezení ideální jedenáctky Musíme najít způsob, jak vyhrát a zároveň podat dobrý výkon. Během října jsme odehráli spoustu zápasů a z mnoha důvodů jsme přišli o své klíčové hráče. Reese James, Kulibaly, Fofana, Kante a poté se z toho stává neustálá výzva, která spočívá v tom, vybrat tu nejlepší možnou sestavu. Problém může být také v taktice nebo intenzivní hře, kterou na nás soupeř použije. Rozhodně máme o čem přemýšlet a musíme se zaměřit na věci, ve kterých se potřebujeme zlepšit. Co, co, ty a Chelsea a jako jejich problémy. No, no to je velmi ťažké rozprávy aktuálně o Chelsea, já se velmi těším na nejbližší Premier League podcast, kde uh, určitě zavoláme teda Ljuba, uh, aby nám on podal svůj názor. Můj, názor je na to taký, že fanoušek Chelsea by se mal připravit na ťažkú sezónu, hoci vím, že toto je prvá mm. prehra Chelsea vlastně po 9 zápasoch, čiže vlastně, keď si povie, že prišiel nový manažer a 9 zápasov sa neprehralo, je to fajn. Aspoň takto působí. Ale mm -hmm. treba si uvědomit, že boli tam aj nejaké remisky, napríklad právě s tým akademým Brentfordom. Výkony neboli zrovna ideálne, samozrejme, opäť to môžeme aj odvovodiť nějakým zraneniami, hej, častejšou rotáciou a podobně. To určitě áno ale jednoducho, keď sa na pokročilé štatistiky, tak jednoducho, ak sa nemýlim, že ak by sme odrátali tu penaltu, ktorú kopal, myslím, že Jorginho proti United, alebo niečo, tak jednoducho XG, teda vypracované, tie vypracovanie tých šancí a kvality těch šancí, které si vypracovajú, je velmi nízka a myslím, že z posledných 5 zápasov, čo som aspoň čítal, tak Chelsea, alebo XG Chelsea, bylo vždycky menšie. Čiže jednoducho nedal z to nějakou dlhodobo udržiavať a podľa mě fakt fanočka Chelsea čeká náročné obdobie a právě teraz sa ukáže, že ako velmi chcú toho potera, ako velmi sú tu koncepciu a či sú ochotní ta Chelsea, která má ten cyklus, že nový manažer, trofeje, vyhodenie manažera, nový manažer, trofeje, že či sú ochotní toto obetovať na úkor nějaké koncepčnej práce, lebo hmm. jako ako Potter, já ja som na tým dneska rozmýšlel, som šel vo vlaku, čítal som si niečo o Chelsea a tak som sa na to roz, akože zamyslel, akože, lebo ja som chválil príchod Pottera. Ale ja som sa na tom tak mm. zamyslel teraz a hovorím si, kurva, ten Potter mal, reál, mal reálně náročnou náročnú úlohu. Siber, mužstvo rozpadnuté, otrasný futbal, mm. hráči, ktorí nie všetci sú tvoji, ty prídeš vlastne bez predsezónnej prípravy, do rozbehnuté sezóny 3 zápasy a zápas, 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 zápas. Hmm. Musíš uhrať Ligu Maestro, to Chelsea zvládla, porazili AC Miláno, ale jednoducho celkovo ta mentalita klubu je o úspěchů, vyhrať vždycky, prostě každý rok je no, tak někdy na té cykly. Uhum. A jakože podle mě si na seba ušel velmi náročnou úlohu vo velmi náročnom týme. Že kdyby išel poté do Liverpoolu, poviem no. si, kámo, urobil si lepšie. Hej, kdyby nějakou alternativou na vyhodili klopa. Mm -hmm. A... No to je otázka, kámo, jako, že já prostě bych teraz... si počkal, já bych si jenom počkal na hodnocení nových majitelů prostě Chelsea, já bych neřekl takhle, kdyby byl pod Abramovičem, tak sezonu nedohraje. Prostě nedokončí sezonu Potter. A kdyby nebyl v ligě ani nepřivedl. Jo, ale já si myslím, že prostě Abramovič by Potter ani nepřivedl, že on by chtěl někoho jiný. No, tak to je asi jasné, Ví, že, to je asi jasné. Víš, takže i to mě trošku dává dává důvěru v toho Béliho. A já bych si počkal, třeba to fakt bude něco jiného, třeba to, skončí šestá a oni, oni ho podrží a, bude, a zůstane Já ja nehovorím uh, o majitelovi, já ja hovorím, že fanoušku a Chelsea se dost možno musí připravit na sezónu, na kterou nejsou zvyknutý hmm. Jako já, bych si měl teďka vsadit, tak za mě Chelsea nebude v top Taky. A... Taky. Těž si to myslím. Hmm. Ale sezóna je dlhá, je iba konec októbra, začátek novembra, udělat se toho může veľa. Aktuálně tiež s tím hoci vravím. 9 zápasov neprehráli a všetko, ale jednoducho vidíme, že potr skúša niečo, hej, wingback ten, wingback ten, wingback má zranění a mm. nerátali jsme, že kuli bali nič moc, Kukureja úplně stratený. hej, mm. zranění fofanu... Reece James Chilwell opět se ukazuje, že jednoducho tí dvaja jsou klíčoví hráči prečal Chelsea. Fakt klíčoví hráči. Ale tak Reece třeba teďka byl ready proti Brightonu, ale seděl, že jo. Ale po zranění seděl. To jo, no jako. Ne jako, jo, Reece proti Brightonu, Po ready. Ne, myslím, Chilwella. Aha. Lepší byla Reece bol ready. Jo, ja, já ja, jsem ja, ja se asi přeřek, ale myslel jsem Chilwella. Ok, tak ale byl po zranění asi. Aspoň myslím, že po zranění Chilwell. Fakt. Jo, lebo bol Uh, mimo zostavy, potom odhrál 90 minut, proti Salzburgu byl náhradník a potom šel z lavičky, ale jednoducho jednak musí se rotovat lebo je náročný program, víme aký je Čilva mm -hmm. náchylný, asi zřejmě nie je ten typ hráče, který může každý zápas prostě nehrál, no, odpočíval a jednoducho, on, ono to vidíme, že ono to má obrovský vplyv a ten za zatím vůbec nenaplnil vůbec, ale zase třeba povedat ty... že hrává často ľavého stopera on tam v Brightone mm. hrával ale neodohal tam na ľavom stoperovi určitě více, jako na ľavom bekovi alebo ľavom wingbekovi. No jasně. No on tam měl nějakých 9 zápasů na stoperovi, myslím. No, no, takže ono, a nehovoril o tom, že tiež přišel do týmu, jiný manažer, teraz, ok, ten staronový manažer, ale noví spoluhráči, mm. nedarí a to není iba že on teraz horí, ale horia všetci v té obraně, Akože. No jasně, no, je, je to tak. No. Tam jako jediný jako se dá spolehnout, jak je prostě ty Agusel, je, je to tak? Vám. Je to tak? Takže nevím, ako pre mňa ta Chelsea, ako som mal obavy pred sezónou, že ty nákupy prišli neskoro, opäť z nejakých objektívnych príčin, hej, ale já hmm. ja nevidím toto, akože pre mňa fakt bude náročné pre fanúšika Chelsea. Myslím hmm. si to práve teraz. no. A co, a co říkáš na ty, víže že um, Sterling na wingbacku a tak dále, to se dost řeší, nebo aspoň mezi fanouškama, fanouškama Chelsea se to, se to dost řeší. Ale Sterling, já, já si myslím osobně, že kdybychom si pozorili v a porovnali průměrnou pozici Sterlinga pod Tuchelom v prvých zápasoch a pod Potterom, že ve by jiná nebola. Podle mě hmm. Sterling jednoducho je levý wingback, ale hele, on tam nedrkí tu čiaru jako perišič to ten heme. Mm -hmm. On je hodně vysoko právě kvůli tomu, že tomu, že Kukureja je na levou stranu a je skôr mm -hmm. prostě tím ľavým bekom v tej istej fáze a Sterling je vysoko, vysoko, protože aj samotný Potter rozprával, že jednoducho Sterling nie je wing back, nikdy jim nebude a mm -hmm. on ho tam nechce mít, on chce mít najvyššie, nejvyšší na jihřísku čiže Sterling v ofenzivní fáze je hodně vysoko on prostě mm -hmm. není nie ten typ hráč, který tam bude centrovat, on je fakt velmi vysoko No jasně, no. A otázka potom, jestli na pravý straně bys potom teda neměl mít někoho jako defenzivnějšího, že jo? Protože když vlastně se to změní na čtyrobráncový systém, tak máš vlevo kukureju, ale vpravo pulišiče. Jo, ale stále, Víš, to stále myslím, tam že... bylo ještě Loftus, který se tam stěhoval proti Brightonu, jak se nemýlím, a zatváral tu pravou stranu. Hmm. Čiže on to vždycky bylo nějako alternativné, ale jako oni byli... V... Nevím, jakože jedna věc je, keď to napíše na papír a jedna věc je vlastně pohyb tých hráčů během behom zápasu hej, a ty úlohy, které mají. je to dali na papír, tak možno ich dáme na wingbacka, ale víme, že jednoducho Sterling je wingback. Jo, jo. No jasně, to chápu. To, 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 to s tím jako souhlasím. Ale možná i pro ty hráče to může být jako těžký, víš, že že prostě teďka najednou se přeorientovat a ví, že ten zaskakuje za toho, ten za toho a, a je to prostě pod, podle mě i pro ty hráči to musí být jako náročné. Mm -hmm. Já se idem pozřít na, uh, na průměrná pozícia uh, těch nějakých hráčů, že kde byl například taký Sterling v porovnání s tývo, tak Sterling byl hodně vysoko s Pulišičom, Sterling hodně vysoko, i ten Pulišič je hodně vysoko, jakože fakt jako proto mě toto nejsou typické pozície pro wingbackov. Ako... Hmm. Jo, je to, je, to mož, je to možný, že prostě tam ve finále byl nejvíc třeba Loftus. Lebo, lebo když si, si dáte vůzkort a dáte si heatmapu uh, sa Číka, tak hmm. on má to naj, to najžlčí a najčernější místo, má jednoducho na pravej straně. On to zatváral, tu pravou stranu. Hmm. Hej, A v hmm. byl vlastně Gallagher, Mount a a Kovačič. Čiže ono to, že byl vždycky taký hybrid a tvrdit, že Pulisic byl vysloveně wingback s so Sterlingom je taky velmi jednoduché povědat, keďže celé to mm. bylo trošku, trošku jiné, <laughs> takže mm. menilo se to. A ty vole, není tohle možná od jako zbytečný? Nebo víš, co tím chci říct, jako, že tohle je věc, kterou, kterou fanouška nasereš. A fanoušek si nebude otevírat z a Heatmapu. To si podíváme tady my v podcastu, chápeš? Mm -hmm. A já neříkám, že máš dělat věci pro fanoušky, že, že máš se zavděčit tomu fanouškovi a upravovat podle toho systém, ale ve finále, kdyby to bylo prostě 4-2-3-1 na papíře, mm -hmm. tak byste hráči mohli pohybovat úplně ve stejných prostorech, ale na papíře by to bylo 4-2-3-1 a uklidníš takovýho toho fanouška, který ví, že hledá problém tam, kde není. Nebo víš, jako, nechci říct jednoduššího, ale vlastně to tak je, takže to musím říct. Co mm -hmm. vím. Víš, že nebylo by to, podle mě, protože já, když si, kámo, teďka otevřu skupinu, jako jakoby, Chelsea, nebo ne skupinu, ale tu stránku, tak tam máš všude komentáře o tom, že, že půlišič a Sterling Wingback. Mm -hmm. A víš, a tímhle byste to, jako, já neříkám, že, že on si čte komentáře a tak dále, ale podle mě je tohle jako součástí takový té pozitivní kultury, víš, že... Nevím, jako je, je to možná blbost. Je to možná blbost a, a zbytečná věc, ale myslím si, že spoustu lidí by se tímhle. Nechci říct, že by chválili to, že prohráli s Brightnem a že je přehrál. To určitě ne. Ale nebyl by tohle takový ten první bod, na který se jako... Upočí. Já jsem ti poslal na Messenger heatmapu Lovtu Sačíka. Mm -hmm. A pozici by si povedal, že hrál? behal někde po středě, ale vidno, že jednoducho bol často na pravé straně. Proč byl na pravé straně? Lebo už zatváral. No jasně. Jo, je to tím vlastně No, Ale ma... hmm. má. Hm. Ako v středě, a... já vím, v jistých, no, jo, v kam, fázách... Ale jakože není to prostě pravá úplně strana. Jako chápu, pohyboval se všude a nejvíc to je. Tohle je podle mě pozice pravého středního záložníka. Pošlám ti půlišiča, teda, aby si mi že... Nejakože porovnal, že kto, bol, kto teda pro teba je, alebo kto pro teba bol skôr tým pravým bekom, alebo kto bol vyššie na ihrisku. Mm -hmm. Toto je hitmapa Pulišiča. Je to pro teba hitmapa um, pravého beka? Ty jsi mi poslal, ty si mi poslal tú stejnou, kámo. Ne, teraz jsem ti poslal Pulišiča v té druhé v tej mm, to je stejná hitmapa úplně. Ty jsi mi poslal si už předtím Pulišiča. Ne, předtím je Loftuščík. Lebo Loftuščík tam má také ty žlté fľaky. Vidíš to? To znamená, že tam sa pohyboval viacej. A na druhé je fakt Pulišič. Kámo, mrkni se na ty fotky, fakt je to úplně stejný. Otváram ich. Preklikni si dva, tam vidíš jasný rozdíl. Kámo, tak se zbláznil. Tak to mě jako blbý messenger? Tak posílám Pulišiča ještě raz. Čemu podívej se, na, se na tu moji fotku, co jsem rozklikl, to je úplně stejný. Kde to je že tam vidíš ty žluté fleky hore, čo si blázon? Veď si to otvor a napravo vidíš zaškrtnutého loftusčíka 12 a potom tam máš zaškrtnutého pulišiča. A podívej si na ty žluté mapky tam při loftusovi. <laughs> Jsi Kámo, ale tak to je skoro stejný. Jakože to, to, kde se pohybovali nejvíc, tak je prostě stejný. Oba dva to mají na uprostřed, jakoby na pravý straně, ale uprostřed. Ale půjčíš to má daleko vpredu, pozri se, máš 40 nadotyk, 40 čo je dvakrát méně skoro jako Loftus. Jo, ale tak nej, nejvíc je to červený, že jo? To, kde bylo to červený, tam se pohybovali nejvíc. Ale pozeraš na pravou stranu, Chelsea, doufám. No jasné. No. A půjčíš tam nemá ani červenou, on tam má iba modrou. A jo, kurva, jsem idiot, já to čumím na druhou ten, na druhý obraz. No, vidíš. Jo, jo, dobrý. Tak to je pro mě teda, když... Jo, OK, OK, teďka už je to vidět, jo. Jakože zásadní okay. rozdíl podle mě. Půleží... Jo, protože já čumím na druhou stranu, že jo? No. Jakože podle mě to je zásadní rozdíl. Jo, jo. Protože čum, když se podíváš na tu druhou stranu, tak on to tam má jakoby uprostřed, že? Jo, to jsem neměnil, to je, víš, jako tu druhou stranu. Jo, jo, jo. Na tu pravu. A tam vidíš, že na doko. Jo, no, protože ta, druh druhá je úplně stejná. <coughs> no, jasné. No. Jo, protože to je, no, jasné. jasné no, jasné. trošku ano. Ale chápu, že to je zásadní rozdíl. Pulišič je prostě ofenzivní hráč v tomto případě. Jo, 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 tady, jo, podle, tady podle mapy, jo. No, ale, ale víš, že nedávalo by to větší smysl, na papír napsat lovtuce na pravýho beka a kukuréru na levýho a neuklidnil by se tím fanoušci, když stejně to tak ve finále bylo? Nebo víš, za jakou cenu je Sterling na levém wingbackovi, když víš, že to je věc, kterou budou řešit médii a fanoušci? Ne, nevím, jako neříkám, že tohle je ten důvod toho, že, že Chelsea jako prohrála nebo něco podobného, ale... Nevím, za mě to taky zbytečný bodání do, do vosího hnízda, když víš, jaký jsou média, víš, jaký jsou fanoušci a zbytečně jdeš proti nim na sílu, když to, bys to změnil v té základní uh, na papíru, tak to by to na hřišti nezmění vůbec nic, přesně jako 0% se ti změní. Ale uklidníš aspoň ty fanoušky a novináře, že nebudou říkat, že kazíš Sterlinga na Wingbackovi. A teď si vím, že Sterling pár zápasů bude neproduktivní a bude to vyčítat tomu, že hraje Wingbacka. Mm -hmm. A to vůbec nemusí, to není vůbec třeba spojený s tím. A někdo to tak možno berie? Já, ne, nevím, jako já, já se toho nevím, že do té pozice, jakože za mě je to úplně jedno, jako ty je na papíry. Ne, to jo, ale víš, že když si pustíš tiskovku, tak oč, nebo nějaký ty komentáře. Tak se řeší, že byl na wingbacku. A i tu je vlastně napísané, že hráli wingbacku, ale. No, a to je. A jako já neříkám, že tohle je ten problém, který by oni měli řešit, jenom mi to prostě přijde zbytečný. Jak prostě zbytečný mě to přijde. Mm -hmm. je to vše, taky to pročít na sílu jako proti zdi, když to je věc, kterou vůbec nemusíš dělat a vůbec ti k ničemu nepomůže, jenom ti pohorší. Mm -hmm. Jo? Takže to, to je jenom jenom taková věc. Za mě, intermezd vlastně při potérovité, jakože pozici je vůbec prakticky to je úplně jedno. Jenom ty hráči no hrajou. No, no, Inak na papier jako je to, jako, že prostě inak v realitě, jako je to na papíry, to jsou to prostě hybridné formy, prává strana posúva se to, neposúva se to, vidíte, je to, no prostě, no, nie je to nie je to typické nějaké rozostavení, že Real Madrid 43 a fakt je to 43 nebo hmm. Barcelona, ještě lepší případ. No, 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 jasně, ale o tom, o tom to právě je, že potom proč to teda nasiluje rveš jako na wingback a proč víš, že, proč tu sestavu dávají oni? tu, kterou ukáže grafika, tak to ani Ako, podle to hlavně fanoušci, a jakože podle mě řeší blbosti. A když se teda wingbackou, já bych se no, soustředil ale... na ten komplexní výkon toho musta, který jasný, mě je dobrý. ale ty dobře, ale fanoušci nejsou trenéři. Fanoušci, ty víš, jaký jsou fanoušci. A ty víš, že tohle budou řešit. A to je víš, čemu to přirovnám, je, když prostě je to samozřejmě trochu přehnaný, ale jak když Roncek odešel z toho hřiště, mm -hmm. tak viděl si, nebo ty víš, že udělal prostě píčovinu, že je prostě idiot a že zbytečně na sebe strhl pozornost a tohle jako v jiném světle, ale taky zbytečný strhávání pozornosti ze strany potra jako na sebe, jakože rve tam na wingbacky. když přitom jako jednoduchým způsobem bys vlastně vyřešil a trošku ze sebe vzal ten tlak. A, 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 a tak je to... Asi jo, já nevím. Jak to vnímají v Chelsea? to vnímají v vním, vním, Chelsea. Prostě Chelsea hrá hybrid. Já bych to takto prezentoval a nevím, jako prezentovala. nevím, jakože... Nějak ne, jestli do toho vždyť. Asi ano, asi, asi, áno, asi některý typ, některým lidem to asi, některý lidé asi nejtrtivá většina, většina neví, že co je hybrid. Asi Vůbec jako, víš, jakože myslíš, že ty vole průměrný fanoušek kouká na nějakou heatmapu? Jako ně, ale poznat teda wingbacka. Nevím, ako, ještě jednou. Pozná pozici potom wingbacka, nevím, jakože. No, no, koukej, no, no, jasně, že pozná, protože Chelsea několikrát hrál, hrál, na wingbacku a byl tam Reese James a Chilwell a to je, to je jejich zafixovaná představa. Reese James a Chilwell, to jsou wingbeci. A teď na, na, těch pozicích, kde byl Reese James a Chilwell, hraje Sterling a Pulisic, nebo do, zrovna v tomhle zápase nastoupili. A teď to je ta zafixovaná představa, že oni ví, co znamená wingback. To znamená trošku ofenzivnější krajní obránce. A teď je na té pozici vlastně Sterling. A já pochybuju, že prostě fanoušek, co chodí, chodí, na stadion nebo prostě obecně fanoušek Chelsea. Uh, potom, co přijde z práce, tak zkoumá, kdy kdo běhal a kdo se kam stahoval. Takže podle těba prostě fanoušků a Chelsea připisují prehru proti Brightonu kvůli jakože tomu, že půliši z ostalého hnali wingbackou. Kámo, tak otevři si jenom skupinu Chelsea a tenhle, tenhle ten příspěvek s tím, jakoby... Čum, já to tam, já to schválně otevřu, jo? Já jsem se zrovna dneska na to koukal. A Lebo oni v té fáze samozřejmě jako museli je bránit, ale že by bránili nějako více jako klasické křídla mi to zase nepřišlo, hej, nevím. To je taky můj názor, že mi to přijde také jako že normálně. Jo, to bylo a mě taky, ale jako že. Mě, mě prostě ta pozice a tak jako když hrál Wingbecka, já nevím. Ne, mě... ale, ale ty se na to koukáš jenom svým pohledem, ty se na to prostě koukáš svým pohledem a nekouká se na to, to není jakoby pohled, uh, není to normální, klasický pohled. To si fakt, jak je ti pošlám hitmapu Sterlinga, jakože... Ale to mě nemusíš, to je, myslíš, já už jsem viděl. To je tady. mega vysoko, hej, jakože, já nevím. Jasně, ale ty mě vůbec neposloucháš. Prostě já ti říkám, že se nebudou koukat tyhle lidi na heatmapu. Jasné. Mají heatmapu úplně v kundě, je to nezajímá prostě. Oni ani neví, co je heatmapa možná. Nebo to ví, ale určitě se na ní nebudou koukat. Mm -hmm. Poslal mi teda z něčoho, alebo? Jo, čum, jo, tady prostě vole komentář. Sterling kroutí nechápavě hlavou ještě teď, furt scháníme křídlo, on ho postaví na wingbacka. A je tady tedy jenom jako 10 komentářů. Jo, tady je jenom, že to vůbec nefungovalo a příště už prosím ne. Což je podle mě jaký myšlený na wingbacka, ale není tam napsaný úplně. Ale počkej, já tady hledám, kde to bylo. Pičo, to zase nenajdu, korva. Nebo to bylo možná v tom fullu? Nebo v té sestavě, počkej. To možná bylo. No čum, Havertz na hrotu, Sterling opět utopený na wingbacku. Uh, v tomhle budeme rádi za bod. Trosárci plušiče namaže chleba. Hm. Uh. Víš, jakože prostě, je, a, a, to jsem četl jenom čistě komentáře směřovaný na ty wingbacky. A je to, co jsem tady našel za dvě minuty. Víš, a, a, tam, a není tam jeden jediný komentář, jeden jediný nenajdeš, který by zmiňoval heatmapu, nebo který by zmiňoval loftuse, který se stahuje na pravýho beka, a že Sterling a že wingbacky vůbec nehráli. To není jeden jediný komentář, tam takovýhle nenajdeš. A tohle je podle mě vzorek, to je, to je prostě stránka fanoušků Chelsea, a tohle je podle mě vzorek, který jako je to většinový nějaký, nějakým způsobem vzorek. Že tam chodí ty fanoušci, co jako koukají prostě a komentují. tak. Ako on jich možno fakt už na Wingbacku, lebo on to je napísal, že když něco vy, když keď, keď funguje, to, tak vypadá ti jako hlupák. On to je povedal ten, takže on jich jako tam možno dal, ale vravím, že mě... No jasně, ale, na, ale podle heatmapy tam nehráli a podle heatmapy byl prostě na tom Sterling stejně jako vždycky. Mm -hmm. stejně jako když hrál prostě křídlo. Takže za, za, mě je to, je to prostě jako zbytečný a zbytečný ani do nějakého je to a toho, co fanoušci jako nechtějí slyšet. Protože za co byl kritizovaný Tuchel? Za to, že dává hráče mimo svoje pozice. A z toho ranec kritizovaný Tuchel. A teď přijde Potter a všichni doufají, že to změní a prostě Sterling, který je nejlepší ofenzivní hráč, tak ho narve na wingbacka. Mm -hmm. Víš? A, a, a okamžitě je za to jako kritizovaný. A zbytečně, úplně zbytečně. Takže to je ale jakože neříkám, to není důvod, proč jakoby prohráli, je to jenom zbytečný důvod nebo zbytečná věc, kterou naštveš klasického a většinovýho fanouška. Protože takovýchhle fanoušků je drtivá většina. Je, je naprostá menšina lidí. Proto se podějí i na náš podcast, to taky sleduje pár lidí, prostě to sleduje pa, 10 až 20 tisíc lidí. To je prostě hrozně malý vzorek, když se podíváš, kolik lidí si zapne premiér. Mm -hmm. Víš, že prostě tenhle podcast taky není stravitelný pro všechny, protože řešíme některé věci, které lidem prostě jako nedávají smysl, nebo s nima nesouhlasí a tak dále. Mm -hmm. Víš, není to taky stravitelný podle mě pro všechny a je to, to už jsme se bavili předtím, že je to pro nějakou určitou sortu lidí, která na ten fotbal i chce koukat jinak a přemýšlet nad tím trochu jinak. Mm -hmm. Takže ne, jako to, to byl jenom takový point, ale trošku jsme se na tom zasekli. Jo. Uh... Poď United. Pep Guardiola. Mám pocit, že United prichádzajú. Konečný United prichádzajú. Viděl som ich pohárový zápas proti šerifu a aj prvý polčas zápasu proti Chelsea. Pomyslel som si, že sa mi naozaj páči, čo z ich strany vidím. Uh, to je vlastne prvá časť. Ten hák ďalej rozpráva. O Ronaldovi. Je skvěle, že sa Cristiano Strelecky presadil. Tento gol potreboval a som presvedčený o tom, že prídu ďalšie. Snažil sa, tvoril, tým tvoril pre něho a všetci dobre víme, že má zakončovateľské schopnosti, nikdy sa nevzdá a to je jeho prednosť počas celej kariéry. A ďalej ten hák o Donín. S Doným van de mám veľké plány, ale nech sa vrátí do zranenia. Nikam nejde, je súčasťou projektu a v klube zostane. V najbližších mesiacoch uvidíte najlepšiu verziu Doního, dokonce lepšiu ako za Ajaxu. Môžeme o tom Pepkovi, Uh, ty, typický no. Pepek, naloží nám 6 a uh, potom prostě pověď, že se zlepšujeme. Já se přiznám, já můžem říct, že poslední zápasy byly pozitivné. Jo, ale směrem dozadu já jsem spokojený. Já jsem fakt spokojený směrem dozadu, funguje to, hráli teďka Maguire, musím ho pochvalit, odehrál jako dobrý zápas. Uh, jasně, byly tam nějaký menší chybky, jasný, že Lisandro je jako lídr té obrany, to je jasný ale odehrál dobrý zápas a, a nevadil mi tam. A to je si myslím velký pokrok. On jako nebude lídr, který to tam bude drtit, ale nehořel tam. Neudělal tam čtyři hrubky a myslím si, že odehrál jako solidní zápas, na který nikdo nemůže říct vůbec nic. Harry Maguire? Pody polčas mu dávě nakladali jak v studiích. Jo, kámo, ale za mě neodehrál ale... nějak jo. Jako víš, za mě byl prostě, to byl průměrný výkon. Nebyl nějak special, měl tam dobrý ten dobrý obraný základ, myslím, závěru, jo. Ale víš, že nebyl nějak special, nebyl dominantní. Ale určitě se prostě nemůže kritizovat. Dominantný. Ne, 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 určitě to není nic na kritiku, v žádném případě. Prostě mu hodně pomáhá, že vedle něj Lisandro, který je fakt výborný, a před ním Kasemiro, který je asi jako jeden z nejlepších defenzivních záložníků na světě. A prostě v tomhle evidentně může hrát i Maguire. Já neříkám, že dlouhodobě a v žádném případě ne v základu. O, za mě je až čtvrtá volba na stopera, ale varany je zraněný a Lindelof měl taky nějaký menší zranění. Nemocný byl. nebo nemocný. Takže v tomhle případě tam ani nikdo jiný než Maguire nebyl a za mě odehrál dobrý zápas a úplně v pohodě nemám s tím vůbec žádný problém. A to si myslím, že je znak dobrý obrany, že pokud ti dokáže do toho týmu zapracovat i Maguire, tak ta defenzíva je velmi dobrá. Jakože velmi vysoce dobrá. Takže to je. Nevím za mě hlavně dobrý je... fakt ten Lisandro, Kasemiro uh, Casemiro a, a, Dechea, no, ale i a, Dechea. a Dechea. A systémově. A A da, dalo tam musím těž pochválit, jako že kluk aj směrem dozadu v celém zápase, jako fakt ty vole on vyhrával hlavičky normálně. takže jeho ho by som pochválil, Lukáš se tiež nestratil, ale jednoducho za mě teda hlavně teda ta trojica Casemiro, Lissandro, uh, Lisandro Deche, to je asi Určitě. úplně základ z toho všetkého Jednoducho Casemiro to, to hrozně drtí, on si to stále někdy urobí nějakou blbou chybu, blbou přihrávku. Ale zlepšil se na tým míče a brutálně se zlepšil na míče. Nekází. No a to je obrovský zlepšení, No. Vem si jeho zápas s Evertonem, tam z pěti přihrávek tři jo, dojebal. Ale hlavně mě to ty souboje, že fakt jich vyhrává, jednoducho máme kontrolu nad tím hryzkom poměrně. Dokonce jsem viděl, že odkedy Casemiro nastoupil, tak máme druhé největší držání lopty mm -hmm. že s Kasem s je to fakt prostě defenzivně stabilnější. Jednoznačně a kouskuje tu hru, chytře to kouskuje, fauluje, ale ne, za, ne, ne, hrubě, ale fauluje prostě takticky, aby nedostal ani žlutou kartu, ale tomu hráči dokáže naložit. Ale není to tak, že by je ty hráče sypal. Ví, že by jim tam šlapal na hlavu, ale prostě on je tak hezky skopné, ty hráče to nasere, ale on ví, že za to pravděpodobně žlutou nedostane. On mm -hmm. Prostě hraje velmi chytře a a Casemiro s tím Lisandrem jsou fakt klíčový a Dechy taky, taky jako chytá skvěle. Samozřejmě u něj je problém s nohama, ale co se týče chytání, tak je výborný. <laughs> no, jak chytal, a chytá, pokud tomu vezde mu ječ, tam všetko chytil. No jasně, to, to, chytání je prostě David výborný. Tam problém, problém je, že jako do toho moc nekopne, ale a prostě ten Lukáš je OK, nic extra a Dalot je o trošku lepší, ale taky to není úplně, že prostě už je to nejlepší obránce na světě. <laughs> Pozrime kancela. <laughs> Ty ale mimo tomu Lukáš znamená teda v zostavě aktuálně určitě před Maláciom. Ne, to, to, se shodneme, to určitě. Ty má, má, dobrý zápas, teďka hraje dobře. Jo, ale jinak počul si vyjadreně ten Haga? Že chce pravý beka? Že chce bekou, povedal. Že potřebuje pravého a levého beka. Já mám pocit, Opravdu že... Já mám pocit, že on řekl, že potřebuje beky, a že potřebuje jako pravýho, že potřebuje dva beky na každou stranu. Jo, tak to povedal. A, a, já jsem, no a já jsem z toho pochopil tak, že jako by vlevo už ty dva beky má a že potřebuje pravýho. Mm, tak pravý je Nebo aspoň já jsem to z toho pochopil. Jo? Takhle. A jak já jsem pochopil, že aj obi dvoch, já bych byl i za obi dvoch nových. Ale tak... Jako, že by si se zbavil Malásiu také po třech měsících, jo? Alebo šova. <coughs> Kámo, já ne. Jakože já do konce sezóny levýho beka nechci. Já, já prostě chci jo, vidět, no, ale tak já chci na to bude, právě malá, bude, a, právě vidět, bude, na bude a právě určitě musí přijít, že Fambisaka odejde, ten nehrál jednou snad. Hmm. Takže tam, tam určitě zadalo, to je někdo potřeba. Dalo ty je jediný, kdo, kdo hraje non-stop. Jo. Ten snad jako jediný nastoupil ve všech zápasech v základu, myslím, pod ten hálem. Asi, asi, a jo, ty vole. Mám pocit, že jo, že on tam střídal jenom o poločas v té evropské ale ale jinak, že hrál vždycky základ, takže chudák taky musí být utavený. A ten pravý back se určitě bude hodit. Ten, by se líbil třeba i ten Frimpong. Jo, on se teda hodně řeší, no. Jo, on se hodně řeší a, a za, za, mě jako rychlej rychlé, back, ofenzivní. Takže já bych byl třeba pro, jako samozřejmě ho nemám úplně ultra nasledovanýho, ale nebyl bych vůbec, vůbec jako proti. Mm. A obecně ta defenzivní stránka, já jsem jako z United v tomhle spokojený. Jo, Kasemiro, Lissandro, bylo, bylo, prostě. Jo, jo. A bylo vidět teďka Roncek v základu, a prostě nezdálo by se mi, že bychom nějak trpěli na napadání. Absolutně ne. Víš, že vůbec Roncek tam prostě lítal úplně stejně, jako když je tam ráš. Takže, takže to bylo jenom za mě taky pozitivní a bylo i pozitivní, že vlastně nestřídal, což jsem se dost divil, protože já osobně bych <coughs> ho stáhl. Mm -hmm. Já osobně bych tam teda nechal Elangu a stál ho Ronalda. No. víš, že stavu kdy vedeš, tak bych tam radši, radši, nechal toho Elangu, který ví, že tam bude lítat, sice nic neudělá, ale bude aspoň běhat fakt až do konce. Jako povedal ten hák, že má hmm. před sebou velkou budoucnost. No tak to maximál je na tom, na 400 vce na Olimpiánii. <laughs> ale já ja jsem se nad tým zamyslel a já ja jsem povedal, že podle mě, zdaťka, čo vidíme Elangu, stále je to mladý klub má 19, či kolko rokov, že za mě Elanga může mít budoucnost, ale pro mě to přesně ten typ hráča, který by čím mal začít trénovať defenzívu a bude z něho wingback. Mm -hmm. Kámo, ten hráč, si no. zatíl v Elangovi nevidím hráča, který by mal být produktivný. co já taky ne. A krydelník jako musí být produktivní. No jasně, no. Jako já si myslím, že on prostě bude dlouhodobý náhradník, že v United klidně může být většinu kariéry a že to bude takový ten squad player, Jesse který sice tam bude... No něco takovýho, že prostě sice nebude klíčové, ale budou momenty, kdy hrát bude a možná i nějaký ty velký zápasy, že on třeba bude začínat, aby tam utavil ty hráče nevím, ale víš, když se podíváš na něj versus Antony, tak to je úplně jiný svět že jo? To, je jako, jo. to je úplně něco úplně jiného, na druhou stranu když se podíváš na to, jak hraje Sancho, tak tam radši budeš mít Elangu, který tam nechá duši a běhá než Sancho, který uh, furt zasekává a přihrává dozadu jak Pedro mm -hmm. takže takže tak uh, pojďme, pojďme na tu Barsu to je tvoje Henrik Larsson s týmito posilami mala Barcelona v Lige majstrov super. Šved uznal, že od Barcelony očekával viac a že s kvalitou, ktorú má Musto v této sezóne, dúfal, že sa v Lige majstrov dostane oveľa ďalej. Je to obrovské sklamanie, které len tak ľahko nezmizne. A chce v klube jako Barcelona očekával, když se dostanete zo skupinovej fázy a zároveň na naplno a vyhráte, uviedol uh, média, Barcelona má záujem o dvoch záložníkov Chelsea. mária. Jedným z hlavných prestupových Cieľo Barcelony je získat defenzívneho stredopoliara. Media dnes tieto súvislosti píšu o tom, že Barcelona si vyhľadá dvojicu záložníkov Chelsea, Kante a Jorginho. Dalším hráčom na zozname je Ruben Neves, který by takyž mohl posilniť post defenzívneho záložníka. Barcelona by však za tohto hráče musela zaplatiť 25 milionů eur. Uh... Cením koncepci, že když nevíde Jorginho, tak přijde Kante. <laughs> Potřebuješ tam nějakého defenzivního jedno, jaký. <laughs> jo. Měl jsem, že Kante byl vždycky nejlepší na osmičke, na BHV osmičke, hmm. ako jako na šestke. Je to tak. Nevím, je si nevím, nevím, A si... za moje 30 nebude kazy přirábět. To je pravda, ale, ale byl bych som zvedavý, že když si vezmeš koncepci, že ty vole Kante tam má být definitivní záložník, he, a že hmm. vlastně Kante by išel v tomto smere nahradit Busquetsa. Buskece. Jo, takže to je vlastně Xavi preferuje na 6, teda Busquetsa, alebo možno tam nějaké zápasy odohral ještě, nevím, možno De Jong tam... Kesi možná něco. Nevím, prostě je tam busket primárně, který mu zjavně sedí a nenahradil ho ani v zi, ani vlastně v, v terazlejke, v takže asi typologickýmu do toho štýlu, možná povedat, že asi sedí uh, ten Busquets. a ty vole a po roku a po ty vole, tak definitivně dám Kanteho, jako čo má Kante s Busquetsom společné? Nič. Takže <laughs> nic, akorát že oba fotbal. To mediální mediálna kačica. Kante je volný, přijde A... zdarma, tak Kante mm. chce ho Barcelona. Mm. A zase obě mají na 30, to mají druhou společnou. To pask. je druhá věc, ano. Takže nevím, Ako ten Jorginho, přece celé dokáže kontrolovat ten zápas, tu hru, dokáže prihrávat na krátko trojholníčky. Hej, ale přece Byl by taky zadarmo. Byl by zadarmo fyzickú silu nemá nejako buskec a to ne, že by buskec bol nějaký ty vole čávo z posilky, že tie jak palička, ale predsa len má trošku ještě podle mě viacej, viacej sily ako, ako mm. ale ten Žoržíňo by som si povedal, no tak aspoň typologicky, že dokáže tam prihrávať, diktovať hru, yeah, rozdať, ja, ja. OK, ale Kante, akože, Kante je na veľká bublina posledné dva roky, ja jsem do toho dneska dělal video, že prostě ako, čo Kante nám ukázal za dva roky vo, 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 vo futbalovom svete, Mm -hmm. nic, prostě velká bublina už iba úsměvavý na kolobežkej a to a, a to mám rád Kanteho, ale mně to príde, jakože ku všetké úctě, chceme Barcelonu niekde posunout Ako prvě Kante, že by svojim kvalitou, zdravím a tím všetkým dokopy mal jakože na, na Barcelonu, která se chce posúvať dopredu ne, to ne, Kante je Kante prostě vole, kampaň Greenpeace, jo za, ne, za ní, lidi z Greenpeace a platí, platí tuhle mediální kampaň. Chtějí, aby víc fotbalistů jezdilo na kolem <laughs> tréninky. Takže mě to přijde také, jako jak jsem to čítal, tu špekulaci, že Kante a Barcelona, tak jsem si povedal, ty kakos, tak to bude, jakože jadná jazda. Kante, hmm. Kante Kesia a Pedri. Jako... Teda nezastavitelný fyzický fond. <laughs> Těším se na to. No, jako mě jediný, u čeho bych si dovedl představit, proč Kante by mohl jít do Barsy, když jsem na tím teďka přemýšlel. Mm. Tak vlastně jediná situace, za kterou jste to dovedl představit, je, že by odešel Kesí a on nahradil jako Kesí, mm -hmm. jako pozici lavičkáře. Jo? To je asi jediná situace. Víš, že Kesí by speněžili, protože on je dost možný, že bude chtít hrát. Jinak už jdu radši, to že by, sa, že má z Barcelony, že by mám odjít z Barcelony, ale už to je vyvrátili jedna čas, hej, takže... No já vím, ale vím si, co když nebude hrát do konce sezóny, tak tam taky nebude chtít zůstávat, mm. jo. On určitě bude chtít zabojovat do konce sezóny třeba, ale otázka, když bude sedět, víš, přece jenom je tam, je tam před ním De Jong a Gavi, že mm -hmm. Takže a plus je tam samozřejmě Pedri, ale ten má místo jako jistý. Takže ten je vlastně jistý a potom o jedno místo bojuje De Jong, Gavi a Kesi. A Kesi je až ten třetí. Víš, takže kolik toho on odehraje zase. No vlastně. jasné. Já, já si myslím, že s Kesí možná počítali na tu šestku, ale že prostě zjistili, že na míči je horší, než si mysleli. Mm, Podle mě stále může být variant, že De Jong pojde na šestku, Kesi půjde na osmičku. Jo, jasně, může se to stát, jasně, že jo. Ale evidentně se to zatím neděje. Mm. To Kesi je zklamaně zatím, nebo jeho nasazování je zklamaně, nebo jak to povedat. Tak on nehraje, tak jako zklamání, no jakože. Otázka. Ale já si myslím, že Kesík jako nebude mít problém si najít. Asi, asi, asi ne, no. A Ruben neví, 25 milionů, nevím, či mu končí kontrakt, ale 25 milionů... Jo, jo, končí. Jo? Končí mu, ale mám pocit, že až 24. Tak stále je to málo, 25. No jasně, no. A nejsem si teďka jistý, já, abych ne, já se možná radši podívám. Ale mám pocit, že mu končí až 24, tak proto... Proto ta cena. Tady to na tom mobilu není vidět. Hledáš to? Ne, alebo jsem se do ty, ale já to najdeme, Tu mám zapnutý transfer no. market vždycky, takže není problém. Už ho otváram, Ruben Neves. Kontrakt 24. No, to stejně není 25 milionů, kámo. To je, ani s ročním kontaktem to není 25, to je úplný bullshit. Asi jo, ale kolik to bude zase za toho nevéše, víš? Jak kámo, nevěř. 40. No, ne, jasné. Kámo, ale vím si, že Tilemán taky měl jít za 25. Víš, řešilo se, že tylemán půjde za 25 s tím ročním kontraktem, no. Ne, za mě 40. Tak či No a kolik by teda stál s dlouhodobou smlouvou? No tak 60 určitě. No to asi jo, a že jako roční smlouva ti ubere jenom 20, jo. Hm, Nevím. Já si myslím, že by to bylo někde okolo 30, 30 35 a 30 úplně. Nevím, se pro mě dost hypuje, dává góly z dálky, kapitán, mladý stále, nevím, jakože mě přijde hrozně málo dávat za nevím, 25. Ty šk škrinka s ročním kontraktem, stali 80, kámo. To je problém. Víš, akože... Ale tam je šance, že tam oni, počít, oni za ní chtěli tolik, že oni počítají, že zůstane škrinka. Mm. Víš, že to je rozdíl, že ten neveš může říct, ale stoprocentně odcházím, nechci podepsat znovu. Mm. A, a, víš, a když řekne, nechci jenom do Barsy, ta cena se jaký sníží. No jasné, ale když když řekne, 25 dní hrozně málo. Hmm, já si myslím, že okolo těch 30 by to jako mohlo být. No. A potom tam vlastně ještě je ten Xavi Simons. Uh... k němu, jsem přímo video o něm, ale rozprával jsem, robil jsem video, že vlastně 10 podceňovaných hráčů této sezóny, tento borec konečně hrá mezi mužmi, Drtí to neuvěřitelným způsobem a oborcovi hmm. absolutně nič nepočujem, ale kokos, když měl 15 rokov a měl dlhé vlasy a hral v Akademii Barcelony, tak jsem o něm čítal každý den. Hmm. Roznáko v PSG. Hej, potom jak prestupoval, Chce iba peniaze a všetko, minorajula a toto a hento jak je to obrovský talent a niečo, Čítal jsem o něm vždycky. Ten borec hra konečně hmm. mezi mužmi, drtí to a o něm nepočuješ. Ty vole, jakože, ja som si to pozeral Simona si kokos, on má fakt talent, ty vole. <laughs> akože, v dobrom slova zmysle to vravím, protože fakt, mm -hmm. vždy, som o ňom čítal, kámo, o ktorom hráčovi by si čítal v 15 rokoch, že prestupuje z Barsi do PSG. Hmm. Nič, normálne mení akadémiu, hen, jak tu, tiež majú v akadémii hráča z Barcelony, nejakého beka, kde by si čítal takéto veci. prostě Xavi Simons, no, 4 roky, obrovské meno, Teraz přestupí do PSV a člověk na to aj zabudne alebo nevie, A teraz konečně drtí a ani o něm nepočujeme. Takže já jsem za tohto borca rád. A on vlastně rozprával, že v Barceloni sa v poslední velmi netrénuje. Pracujete iba s Loptou, ale ani v posilňovni. Když jsem odišel do PSV, zjistil jsem, že tam pracují v posilňovni. Rozdiel jsem videl přímo. Francouzská liga bola velmi fyzická, uviděl Simons. Takže neviem. Xavi Simons odporúča trénovat v posilňovni, nevím. Mm, proto si chtěl Pedri, zkrátit dovolenou, vole. věděl, že do posilky se nebude muset. <laughs> Takže, nevím, no. No a jinak u toho šavio Simonce je ještě zajímavý, že Paříž na ní má předkupní právo. A myslím si, že to je hrozně nízká částka. Mm. Já teďka nevím, kolik to je, abych kecal, ale je to fakt málo, jakože hodně málo. Na ty... Na ty výkony, který teďka předvádí, tak je to extrémně málo. Že podle mě se ani nepočítalo, že bude až takhle produktivní. Že oni ho před sezónou pustili a přivedli tam snad pět záložníků, že jo. Mhm. Mm ale on je skoro ofenzivnější záložník, Šavi Simons, Simon z něj. vlastně v tom PSV, já ani nevím. To nevím, kámo, ale to Ale určitě to, nie, to není, kámo, osmička, že uh, podle mě Šavi Simons by mohl prýz, ale určitě to nebude teda hráč, který by mal hradit nebo Vitínu. Myslím si. Mm -hmm. Mm -hmm. A kdo ví třeba v té trojčlenné, víš neofensivně? No, v trojčlenné ano. V trojčlenné samozřejmě ano, ale. Mm, no, kámo, on tu, má, jako nev... on tu má zápasy na pravom krídle, potom má zápasy na AMK a dokonce jako útočník tu má nějaký zápas, jakože center forward. Mm -hmm. Takže když si dáme AMK 3 proti Najmechenu, hrál desítku kámo. Mm. Takže. Hmm, takže prostě desítka nebo ten třetí nejofenzivnější v třídě. Asi semení, no. to je zřejmě jeho post. No a pojďme si upřímně, když seš být desítka v PŽ, to znamená, že vlastně bojuješ s jedním z trojice Messi, Neymar, Mbappé. No. <laughs> Hodně On štěstí. On je no, Je to tak. Tak jestli Messi půjde do do toho MLSK, což budeme řešit na Hero, že jo, tak třeba. No. Hmm. Do ale, ale jako budoucnost podle mě může mít. Ja, jasné, že může, ale že, keby, že teraz je ten čas, kdyby se o něm malo písať a nie Borec, když měl 15 rokov a za to, že se volá Shavi a má dlhé vlasy, tak by mě o něm pravidelně čítali. Hej, v Barsa, mm. potom v PSG, v kúseme jsme čítali Shavi Simon, Shavi Simon, bla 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 bla. A teraz, keď prostě mm. Borec je aspoň produktivní, nevíme, ako presne hrá, ale minimálně sbírá ty kanadské body jak blázon, tak o něm ani nepočujeme, mm. Hej. Je to zvláštní, ale minimálně my tady v podcastu o něm mluvíme. Jo, to je asi fajn. Yes. Takže další téma, co tam máme, tak je Real Madrid. Na Načo se nedostal do širšího kátru Luise Enriqueho na nadcházející mistrovství světa? Z hráčů Realu vybral Lučo pouze Daniel Carvajala a Marka Asensia. Yes, Asensio bude pálit z dálky. <laughs> Magická Real... Yes. Real Madrid má nejmladší průměrný věk nových hráčů v pěti nejlepších evropských soutěží. Za posledních deset let podepsal 43 hráčů, většina z nich ve věku 22 až 25 let. Klub už několikrát pokoušel Hazarda prodat, ale nikdo o Belgičana nestojí. hráče je neústupný a chce v reálu vydržet do konce smlouvy, protože jeho rodina je ve Španělsku dobře usazená. Kokos bych se jaký usadil s jeho ve Španělsku. Prvá, prvá, drážka mě pobavila a druhá ještě asi viacej. Že, uh, jaká je... že Real Madrid kupuje mladých hráčov uh, v, po, mm -hmm. v posledních pětich rokoch, že má tam nejnižší průměr a potom si představím tu zálohu v minulém roku, že furt ale tak že... <laughs> yes, yes. a jsem rok roz modlí, že v útoku Benzema <laughs> Ale mají tam ty hráče a mají tam fakt jako dobrý ty hráče. jasné, že mají, však mě to tam tak pobavilo, víš. Ale čak kupují jakože. Mm -hmm. Všichni mají viny, koupili jako Rodriga, koupili toho Rainera, koupili, hej, nepresadil se zatím, ani se asi nepresadí, hmm. jeho koupili. Jako nakupují mladých hráčů, nevím, že... Hmm. Ale... Ale... A ale kámo, podle mě to ty mladí mají fakt složitý, protože my vidíme kámo teďka toho Casemira v United. To je fakt absolutní král, takže já se vůbec nedivím, že prostě on tam nepou, nepouštěl... Ale ště, tě, to se nikdo nedivil asi, ani o Modričovi se nemůžeme divit, že on tam... No, no jasně, že ne, ale víš, že ale je to i tak jako vidět, že, že fakt ten Casemiro prostě přišel do United a neříkám, že jenom on, ale on na to má obrovský podíl, že ten tým je defenzivně fakt stabilní. Hmm. Co, takže, takže jako ta kvalita je tam velká. Načo samozřejmě mě bude chybět, já bych chtěl nača, já jsem soproceně tým načo na, na mistrovství taky, světa. Taky. Chtěl bych ho tam, ale v základě Petri, Erikom Garcia teda za mě. No, a Marco Asensio tam bude samozřejmě utíkat z křídla, že jo, a bude dávat na zadní svoji magickou levačku. Jo tak, těším se na to. A je zase, jako mě španělská reprezentace je velký jakože otázník, absolutně netuším, že mám od nich čekat. Absolutně. Já třeba. Absolutně, jako, že kdo tam bude hrát v útoku, na krídla. jako, Ferran s touto jeho mm. formou, těším se na to, mm. ty vole, jako, nevím, na ta španělská generace, teda, Nič moc, no. Uvidíme. Hmm. Já, já jim třeba moc nevěřím. Ani já vůbec. Nevěřím, já jim vůbec nevěřím. Je to Ani... prvně také nezaujímavé, hej. Jo. No, podle mě to i tak je. A, a Hazard, který vlastně chce odejít, nebo ne, nechce odejít, spíš těj v Reálu, aby odešel. Což je jasný, má prostě brutální obrovskou. Jo, myslím, sumovu, že je nejlepší platený hráč. Reálu Madrid. Okay tak to je se mi vidí, že ano. Hmm. To je úletno. Kámo, a vím si, že on přišel skoro za 160, že jo? Mně 120? Ne, kámo, tam byly ještě nějaké. No, a ty bonusy tam si vždycky. Nějaký jo, bonusy, ale jo, tak jo, to se vždycky nějak nakopí. Ale on jako za tu dobu, co odehrál, tak on potom z nějaký zápasy odehrál, že to úplně nebyly bonusy, že měl vyhrát zlatý míč. Jo. Ale má tam asi také bonusy, ale učky tam byly je bonusy nějaké jiné. Otázka, kolik se naplnilo, tam myslím, že i Mm. bonus jako za Real že minimálně jeden majstrou, myslím, to se jo, spomínu. A to bylo 20 milionů euro, kámo. Jo. To si pamatuju, protože to se hodně řešilo před finálem, že fanoušci čeho zjífandili Realu. No jasné. Že jim vlastně eh, zahazát. viděl a 20, mýčů. 20 míčů. Ale... A víš, a to už má ze 120, 140. Obrovské zklamaně ten, ten Hazard. No, co si budeme rozprávat? Mm. No, asi je trošku smoly, ale za mě teda je trošku disciplíny tam asi chýbalo. Nějaký trénink. Jo, je mu chybí motivace, disciplína, absolutně. On už to má úplně na párku. Mm. Úplně. Jako to fanoušky volali po jeho minutáži, nebo že má tam nějaké dobré okamihy, ale za mě jeden Azar to je prostě ten cyklus Asensio, že dobrých 15 minut z lavičky, potom dostanu šancu v základě, hrám píču a zasedím. ale tak se to nějak motá, mm. motá, motá. A podle mě už Azar už ani tu šancu nedostává, však vlastně ani nehrává poriadně. Je to tak. Takže já jsem sám zvedavý, že co s Hazardem do dalších roků. Já byť tým. Podle mě dojede Real a půjde do MLS. <kýk> Alebo skončí kariéru. Hmm, to je možný. Já si myslím, že ještě půjde do Ameriky si vydělat nějaký dolary, koruny. Hmm, Skoro koruny asi. V Americe to. Hmm. Ale nevím, podle mě i ty týmy v Americe jsou celkom fajn vedené. A... To jo, kámo, ale Hazard je velký jméno. Myslím, že on tam o... furt jako. Je, yeah, kámo, vím si, že tam že tam šel Bale, že jo? V čem byl Bale jako... Kámo, podle mě jako Bale že... byl ovejda lepší jako Hazard. Bale keď hrával, že nebyl zraněný, vždycky dával aspoň ty góly a ty áčka. Můj názor, jako Bale daleko lepší jako Hazard, all the way. I jako myslíš, že i v těch posledních letech? určitě. Ja, já neříkám na začátku. All the way Bale, kámo. Vždycky jsem si hrál Bale vždycky v posledních mm. rokoch bych hral u mě radšej Bale jako Hazard. Nevím, za mě byl asi s tím jako souhlasem. prostě ty góly. Ale nebo ne. takhle, jinak ti to řeknu. Hrál tam kámo Iguain, vole. A hrál tam Iguain jakože fakt na tři roky v TMLS. A, a ten byl jakože prostě tragický, že jo, v závěru té kariéry už. Tak už čiš, pupok A má... stejně se tam prosadil. Presadil, já nevím, či se prosadil ani. Jo, tak byl tam, byl tam tři roky a myslím, že nějaký góly tam dával, že jako, ne, že by byl nejlepší střelec, ale jako nějakým způsobem. Ale asi nebyl zraněný, věš? Aspoň to je to. Hmm, hmm. Je možný. Však tam hráli i brácha Iguaina. Tak. Jo, já, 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 já. Hmm. Takže podle mě jako zvlášť, oni tam jedou hodně na jméno, oni chtějí vidět ty hvězdy, že jo, a Hazard, neříkám, že on... Já vím, že tu vidět hvězdy, jako ale Hazard ani neuvidíš, kámo, uvidíš, Hazard, on v Mekáči ho stretne, že No, to je taky, ale aspoň s ním A těch Mekáčů je celkom vela, hej, takže v tom Je to tak, ale víš, ale Hazard, když uvidíš na hřišti, tak se na ní bude dobře koukat. Víš, že on i, kdy, i když třeba bude mít o 15 kg navíc, tak on ti tam se nebude driblovat. Takže je to víš takový, že nevím, podle mě v Americe ho furt jako budou chtít. V Evropě a pochybuju, že by ho někdo chtěl. Ale v Americe bych se tomu jako nedivil a myslím si, že pro ně je to ideální destinace. Zvláště ještě o to je umocnější tím, že je to hráč Realu Madrid. Je prostě víš, chceš tam mít hráče jakoby i Realu Madrid. Ako možno, ano, ale podle mě už Hazard není ani marketingová hvězda, ani hvězda na nějakom světovém poli, ani prostě nikdy jde už, jasný. můj názor. Hmm. Hmm. Jo, to, to, se zhodnem, to se zhodnem. ale na mistrovství si ta podle mě bude zase. Jako, jo, Myslíš, že nebude? asi jo, Myslíš, že asi ne? bude. Tak Belgie nemá prostě tu, tu šísku kádru jako kvalitní. V základu nebude, že jo? Ale myslím, no, si mě by mě překvapilo, kdyby byl v základě na úkor Trosár, ne, Ještě. Já jsem jednoznačně tým Trosár, teda. A jo, tak to asi každý Ale pff, mě by mě překvapilo právě, kdyby byl Hazard na úkor Trosár. No, ne, ještě. A ká... no a kámo třeba Hazard bude drtit na mistrovství Sita, vole, vyhraje to z Belgii, vole. a dostane lepší smlouvu v reálu. No, je to možné. Ale já jsem každopádně tým tak, Trosár, nebo ne. tým Januzaj. <laughs> Pičuje Janu jeno velká věc. Chuderva klukere. No tomu už taky bude 30, ne? Jo, talentový. A on sa, já jsem čítal nějakou, že se teda stěžuje, že nehrává v té Sevii. Hmm, tak on hmm. byl v tom Sosieradu dlouho, ne? No bo, ale šel do Sevie. 27 má kluk, stále no. talent. Hm, ty ale tak kde byla? Ale nehrává, kámo, nehrává Měl baš 35 zápasů teda v La Ligue, a nějaké zápasy. No na lavičky, kámo je non nonstop. A to jsem hmm. on překape, nebo Sevii se právě že nějakou nedarí, že jsou skoro na zostup. Hmm. A on nedostává šancu, teda dostal prvých 45 minut. Kam on teraz odohral? prvých 45 minut z dostave. V lige. Jinak mm, vždycky na to lavičky to a to se jim fakt nedarilo. Mm. Ty vole, mm. to mohl dostat šancu, kdo tam hra místo něho? Mm, na té pravé straně, ty vole. Proti realu Madrid, to by mohlo být Ty vole, Jesus na vás tam hra místo něho. Ty pičo! <laughs> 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 Jesus na vás 45 tam lítá. Ty vole, kámo, Jesus na vás, Ale on je jako řádný bombardér, hej. Jo, Kamu, jo. Kámo, 37 rokov za chvíli, hej. No, ty pičo. Jezus, na vás je jezdec, vole. A že Ondro hrá právě krídlo, dobré, a to byl zápas proti Realu, ale že to hrá právě krídlo, keď nehrají velký zápas, to tam bol. Nějaký Wingback Montiel ale teda tam byl. Mhm. Mm vole. A v útoku nějaký Papu Gomez, no ne, že nějaký, ale Papu Gomez, Torres a Rafa Mir, Oliver Torres. Mhm, mm, mm OK. To si tu Sporta, ty vole, Oliver Torres. Vážně? Jo, no, jo, myslím, že jo, jo, rozklidí, jo, jo, Sporta. Hm? No, nevím. Tak... Takový technický týpek malý. Ty vole, Isko tam rád, ty vole, zálohy. Je, Iskota, ty Peť Yes, ty vole. Tam ve, přivedu asi. Ale kámo hrála na... poměrně pravidelně, ty vole, ten Isko, že má tam 80, 70% minut do hraných, čo je dost, podle mě. Tak dobrý, ty, ty, ty Tak zase, jako on, jakože víš co, je to furt Sevilla, No, furt 17 kámo, tak nevím, či to je to dobrá vizitka pro Iska, že hrála v týmu, který je 17. To, to asi ne, Ivole. ale aspoň hraje, ale... To je pro. Tak Januzaj, vole, tam ani nehraje, že jo? Ale keď si vezmeš ty mena, které má tam Sevilla, a to je jakože hrozný hukot. En, en Nesiri, to je ten, co dával jeden čas góly, uh, Dolberg, Suso, Lamela, Januzaj, Rakitič, Jordán, Delaney, Navas, jsou legendy. Víčo, vole, to, to jsou, taky... jsou bývalý talenti. <laughs> bývalý talenti, to, vole. kámo. Ale vážně, ne, ako, je, vole že to všechno. je... A ty vole, ještě v tom základě, víš, že tam ten gudel. nevím, či si který to je. Mm -hmm. Gudelil, Je tam Isko, je tam Teles a je tam Papu Gomez. Ty je. to jsou všechno talenti, kámo. Jo, jo všechno je jako relativně velký jména, že? No jména určitě, ano, teda, ty vole. Mm. A ještě, ty vole... Mm. A zase z jedenáctko po Gixově, jak si ho tam zobral, ty teď se ví. <laughs> Jinak, je jedna věc, na kterou jsem zabudol, blížíme se k závěru. No. Luky, čo ta zkušená pětka? <laughs> <laughs> Mám redy na sobě dneska, jsem připravený. Te kluci ze zkušený pětky velký věci se tam dějou, ty vole. Jakože... Minulého roku bolí už také ty tlaky, že vyhodí některé týmy ze zkušené pětky. Ale ukázalo se, že jsme robili dobře, že jsme tam nevyhazovali ty týmy. Je to tak. Tak jako Barça Evropská liga, že jo? Mm. Juventus možná ani nebude v Evropské lize. <laughs> ty si jedou svojí, ty vole, tu. Uh, Atletico taky, že jo? No. A United už tam boli. A United ty tam byli od začátku v Evropské lize, no. Takže jako velká, jako jediný, kdo je tam ještě poslední ve zkušení. Everton, a ty jsou klasicky v píči, ty skoro minulý rok. roku. <laughs> Asi ty nejsou v pohárech pro jistotu vůbec, takže nikdo vlastně zkušený pětky nebude ani v Lize mistrů. Ne. Hodně cení. Takže jedno, jednoznačně můžeme povedat, že zkušenou pětku nemůžeme měnit, kámo. Nemůžeme měnit zkušenou pětku. Zatím určitě ne, no. To by Barça musela vyhrát titul, podle mě. No. Ale... Aj nebo jiný ty skončí druhý, Ale A to bychom asi neměli, kámo, jen z principu asi. No to ne, po jedné sezóně určitě ne. No. Takže zkušená pětka jednoducho tam je jediná šance, že vlastně Everton zostupí do kategorie Watford. <laughs> že by vypadli z ligy. <laughs> že by vypadli z ligy. Watfordská univerzita. <laughs> univerzita. Takže vlastně to je jediná šance. A, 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 pak vole, že to, že Chelsea vyhodí potra, tak bychom tam dali jaké. <laughs> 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 za koncepci. Čel <laughs> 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 Chelsea, si Chelsea jeden z těch ale vravím, že jediná šance, že se změní naše zkušená pětka, je asi ta, že Everton zostupí do Watfordu. No to jo. No Votford nebude vždycky kategorie Watford, to, to nehrá rolu, oni, jo, oni som... v premiéře, vždycky bude kategorie Watford, ale, mm. <laughs> ale, Everton tam může zastupit do té kategorie, teda uh, Watford mm. a naděle se teda pohybují tři Mas... body za Liverpoolom či dva, takže to není až také zlé. No a mají talentovaný, no vlastně máj, máj talentovaný manažera, no. No vlastně mají, mají talentovaný manažera. A kdo tam, může být taky, že ten pětý adept je zkušené pětky? Kámo ani nevím, Tebo, vole. Ťažko tože... vyberat tam někoho, Asi by byl záležitější, kdyby ten Everton ty nezastoupil, ale... Jakože určitě by se někoho našli... Nevím, to Sevilla je pro mě silný konkurent. Děkuji, <laughs> po to sezóně no. aspoň. Sevilla ja, by byla zajímavá, ale zase je to vole španělsko. No. Víš, už tam máme Barsu, a Atletico. Ale zase tu ale bychom sledovali jenom kvůli tomu, no. no. no výsledky spíš jenom asi jejich. A oni veda neutrácejou Něko... až tak nějak no. Ty vole, OK. Hmm. V roku 1920, kámo, skoro 200 milionů utratili. <laughs> ty pičo. Oni no? tak utracali takých 80, takých těch liverpoolských 80, no. Hmm, ty vole. Hmm? A tak oni tam měli nějaký ty evropský lidi, jo, právě, že no, po TMRM a tak. Mali, tamtě, mali, jako... mali, určitě ano. Nevím, kdo by tam mohl, být nějaký adept na to. Ne, nevím, Pod, podle mě zatím to jako nemusíme. Do konce sezóny máme klid a ono to ještě vyvrbí. Prostě Everton nemůže zastupit. Yes. nám bude dělat problémy. Velké problémy teda. Je to, když tak tam dáme Spartu, vole. To je <laughs> taká klasika. <laughs> Nikoho to neurazí. <laughs> jo, tam prostě, tam už tím všichni počítají, ale i když oni jsou taky spíš teďka v kategorii. Ale za mě teoreticky taká Aston Villa by mohla jít určitě do zkušené pětky. Hmm. Teoreticky oni jo. Jo. utrácí ranec, no. Jo. No, Aston Villa by asi tak zapadla, nahradila ten Everton. Hmm. Asi celkom, celkom dobré, no. Hmm. Fabricio Actuality. Tam jsou taky krátké zprávičky Yes. Uh, Alvarez o krechu podpisu s Čozí, Jsem z toho velmi zklamaný, ale jsem přesvědčený, že jednoho dne přijde velký klub. Hmm. Asi by jim bodol. Defendedny záložník. Asi by jim bodol. Defendingy záložník. Jo, jo, a je dost možný, že, že se vrátí právě Čozí <coughs> pro něj. No. Už možná třeba v zimě ne. Možná. Myslíš, že ne? Nevím, tímto velkým nákupom vzíme nikdy, jo. Hmm. Táska je furt z Ajaxu, takže je tam ta šance, že jo. Vzali Zakariu o město něho, chápeš? Jo, tak Zakaria, ten, co kritizoval Juventus, že konečně je v týmu, který bude hrát o, o titul a je šestej, vole, a ještě tam nehraje. No, tak já za Juventus hrál titul. No, tak Juventus je úplně stejně v píči, ale, ale jakože víš, jako. Víš, že kritizuješ svůj bývalý klub, který se na 100% vrátíš, protože tě v té čelzí nechtějí, protože tě přivedl trenér, který tam byl asi pět minut po tvým příchodu. Ty vole, tam byl jenom na, na, tu, víš, jak, když jsme chodili ještě do školy, tak tam ten trenér volebil jenom o přestávku a jak zazvonil na hodinu, a domů. A chudák Zakary v ty nový třídě, ty vole. tam sedí ve v první lavici, čekal si, jo, jestli bude bavit ty vole, s učitelem, vole, docentem Tomášem. A ty vole, teďka tam sedí, vole, a ten Harry Potter na něj kouká. Ron Weasley. Je to tak. Tomas Tuchel v rozhovoru pro Sportstar o své budoucnosti. Ještě jsem se nerozhodl, nyní je čas, abych si dal pauzu. Několik klubů volalo mému manažerovi, ale dohodli jsme se, že mi teďka 18 dní nezavolám, protože je vlastně nadovolený. Což asi jako dává smysl. Podle mě konte teda Tuchel má klid a nebo má čas a zaslouží si klid. Nemyslím si, že, že by teďka nějak měl přebírat nějaký tým. Vlastně ani nevidím žádný, který by jako mohl převzít potenciálně jako Inter možná. Inter teda zjde hore, kámo, teda má dobré výsledky. No ale, no a koho si dovedeš představit, že by převzal? Juventus. teoreticky jako je to možný. No. To je vlastně hned Za mě aktuálně se z těch nějakých vyhazovou manažerů může aktuálně řešit fakt iba Juventus. Inter má teda z výhry postupili v Ligue z Barsu. Tam Inzaghi mu dají priestor. Uvidíme na jako dlho, nebo těž malý rozpad. No, uvidíme, jak to bude prostě únor. No, vlastně těž malý rozpočitý úvod, ale podle mě prvé musu, které se ponúká, je jednoducho Juventus. Akože, a tam vypadá, že ho prostě nechtějí vyhodit no, zatím kámo, ale akože, dokud to by tak pokračovat, věš jakože, hmm. teraz vyhrali 1-0 Dobře, ale no, těž to tak nemůže pokračovat do někonečna takýmito výsledkami výkonami na jihlísku závěrně, ju, no, Juventus, jasný, no. či to je zaujímavé pro tu chvíli to nevím tak podle mě, když se podívá na ten káter, tak řekne, ty pičo tak do tohle. nejde, jako mám co dělat, no hmm. ale potom aké jiné týmy, věš Nemáš moc, nemáš moc. Nagelsman Gasman teda celkom ide. Nevyhodil z toho Bayernu zřejmě zatím. kámo, ale pře, přejel Barsu a Inter ve skupině, mm. úplně, že protože budou mít plný počet Takže ten Tuchel by mohl být taky, že pre Bayern do budoucna jako zaujímavý. Hmm, teda... no a nevím, jestli <koh> oni budou chtít, je ty vole takovej Magor Tuchel, že jo. Nevím, si že oni neberou moc tyhle ty bouřlivý trenéry, který se nebojí pohádat mm. s vedením. No a jakože určitě v médiách se, tak to bude bude asi v budoucnosti řešit klop, tam tomu neverím. A a Xavi. A Ale Tuchel a Barcelona mi prýdí jako velmi crazy kam... spojeně. No to si fakt nemyslím, že by vyhodili Xaviho, kámo. Jo, to by musel přijít jakože velký po, akože pokles. Jo, to by, to by musel přijít úplnej. Hele už teďka vypadli z Ligy Mistrů, co horšího se jim může stát? Jako velká strata na, na Real Madrid. No, ale je základ. Mají Levanovského je, a sbírají ty body, no. Právě mají prostě Levu, on ty goly tam sypat bude, takže on ti zajistí jako určitý počet. Jinak je toto posledná zpráva, kterou to máme od Fabricia. Já ja chtěl jsem prečítať jednu věc a mi povedz, či s ní souhlasíš. Já jsem mu čítal těsně před tým úvodem. A půjdeme mm -hmm. do, teda, hero časti. Nás no, čeká. Fakt vtipné video, jak se těším, ty vole, na to. Uh, Myslím, že to byla táto stránka. Myslím, že to byla ona. Dúfam aspoň. A co hledáš nejaký vyjádření? jo? jsem som čítal vyjadrenie Thierryho a ktorý povedal, že vlastne žiadny manažer by s týmto týmom nedosiahol viacej ako Šavi je tak to rovnou ti řeknu, že je to absolutní pičovina, že také... jo? Tuto je... tuto je vyjadřeně, A... je to Mirror. Tyri, Anri, jako uh -huh. to presně, to presně zacitoval, já ja jsem to tak parafrázoval. Přešleš to? Jo. Yeah. Ladam, ladam, ladam. přesně to vyjadrenie, lebo tu je v nějakých omáčky, jsou tu napísané. A no já si počkám jako na to vyjadrenie, ale le, víc, le, to le, Let me to... tell you, if it was another couch right now at Barcelona dealing with what's happening, it would have been a volcano even more than what it is. Čiže volcano myslíte jako, že nějaký výbuch, erupcia, a že kdyby tam byl nějaký jiný Couch právě. Plná píčovina, kam mu převedli nejlepšího útočníka na světě, výborný stopera Kundeho, další, dalšího, víš, že podepsali Dembeleho, podepsali mu Kesího, potom další dva stopery, neříkám, že Christensen je, je nějaký král s Erikem Garciou, ale, jakože, chápeš, prostě jsou to squad v pohodě, Kunde úplnej král, jako, jako na stopera, Přivedli mu i Marko Salonza, za mě absolutní trash, ale on ho chtěl. Přivedli mu prostě hráče, který ho on chtěl. I když je to za mě trash, Bayern to stejný, asi jako, že já osobně bych ho nebral, ale je to hráč, který on chtěl. Za mě, kámo, je to úplný nesmysl, to jako, že už jenom kámo ten Levandovský, však ten nejlepší útočník na světě. Ty, ty víš, že on bude mít zase nejvíc gólů, nebo dobrý, je tam Haaland teďka, ale i minulý rok prostě měl zase nejvíc gólů. I když Benzema vyhrál zaslouženě zlatý míč, tak Leva měl víc těch gólů o, o celkem. A ty víš, že tenhle Borez si dá 40 gólů. Tak jako, sorry, ale ty vole nepostoupit ze skupiny přes Inter, který ty ves tam trápí v italské lize. A být v, OK, v lize, když jsi druhý, tak v pohodě, jako to není žádná tragédie, že jo. Ale za mě, jako to, prostě to, co dělá teďka Šavi, tak by zvládl jako prostě jakýkoliv jako kvalitní manažer, že jo. Ako on, on nějakou... obhajuje, že uh, všichni víme, že Lewandowski má dát gól proti Bayernu, že nemal netrafiť, ale že za to Šavi nemůže, že Lewandowski minul tři šance a že těžně může za to, že... To je úplná sračka, ty vole. To je, jak kdyby on nikdy nedal šanci, víš, jak kdyby vždycky každou šanci mm -hmm. 100% trefil, tak Koukej okay, se nepovedl zápas proti Bayernu, ale povedlo se mu dalších 15 a z těch 15 Barceloně 14 vyhrál. Jo, a že vlastně, že těžně jeho chyba, že na Dumfriesa nebyla odpískána penalta, ale zároveň potom dodal, že on je právě manažerom Barcelony a on je ten, který bude souděný. Ale stále to také, že ty vole, že... On nemůže za dobrý, to, že jako... ty vole, jakože dobré, ale je můj výhled zápasov, vyhral, jakože. No Keras... přesně, a on stej, stejně tak, jako je, jestli nemůže za to, že Levandovský nedal gol, tak nemůže ani za to, že ho dal. A komu teda přišteme teďka ty výhry. Chápeš? Že to je prostě úplná sračka, to je úplná sračka. To je zase jenom tyhle ty kamarádský chválení těch prostě svých kámošů. Kdyby to tam trénoval Tuchel, tak mu Alnery naloží. Protože nemá bar... víš, že nehrál v Barse a není to jeho kamarád a jeho bývalý spoluhráč. Mm -hmm. Za mě je úplná sračka tohle, že... že... Jako neříkám, že Šavi jako dělá špatnou práci, jasně to vypadnutí jako v té skupině není dobrý, ale minulý rok jsem ho i chválil za to, jak tu Barsu dokázal pozvednout, to, to jakoby cením, ale... ve finále jsme na to koukali, jako on má nejhorší... Winrate, toho... win winrate. ze všech manažerů, v historii, tak jako kdo to nedokázal líp, i kuman to dokázal líp, když to takhle vemeš. Mm -hmm. Víš, jako, za mě je tohle to, zase to totální srdíčkování toho, že, že, je to šavy. Je to prostě šavy a kdyby to byl kdokoliv jiný, tak dostává pídu, tak dostává kartáč ze všech stran za to, že vypadl s Interem. Inter je průměrný tým, to není tým, co bude vyhrávat ligu. Uprav, si když... průměrný evropský tým. Tak, průměrný evropský tým, no. Ale víš, jaký by, kámo, Inter skončil v Lalize? No jako neskončili by před Barsou ani náhodou. Ani náhodou. A v Premier League by nebyli v top four ani náhodou. Víš, jakože jasně, mají tam jako dobrý hráče, ale nevím, no za, za, mě, za mě prostě Barsa... Takhle, už jenom když se podíváme tak před začátkem skupiny, kdo by řekl, že Inter půjde dál? Jako já jsem byl jednoznačně, že, že Bayern, to je jasný, a Barsa. Mm -hmm že tyhle dva týmy půjdou dál a to vlastně byli, byli všichni i v tom druhém podcastu, co jsme nahrávali, tak všichni jsme říkali, víš, že v mimo hřiště všichni, no jasný, tak Barca půjde dál. No mm, jasný, se to někoho očekávalo. no, když ne z prvního, tak určitě z druhého. A pro Inter by to bylo taky, taky jako, že no, tak action, Tak dobré, Bayern, Nevadí, Barc. vlastně v pohodě. A, a, nikdo by v Itálii na to nenadával, když si řekl, OK, Bayern je prostě jinde a, a Barsa prostě nakoupila hráče za ranec. Mm, asi by to nebyl takový škandál pro fanoušky uh, Interu, myslím si. Vůbec, vůbec, to určitě ne. Hmm. Opro, oproti právě jako tomu, oproti té Barcelonie, která ten kádr má úplně na jiný úrovně než Víš, tak jako, koho je to teda vina? Tak je tam Pedri, vole, který je, je podle všech vole skoro nejlepší záležitý na světě, a je tam. Je tam Gavi, který je největší talent uh, z posledních 63 let, a je tam a hraje pravidelně. Víš, že je tam Lewandowski nejlepší útočník na světě. Je tam Dembele jeden z nejlepších křídelníků na světě. Na, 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 druhé straně máš tam Rafinu, máš tam Fatyho, máš tam Ferána. Dobrý Feránovi se nedaří, OK, ale to je skurveně silný tým. Takže jakoby ty nemůžeš na jednu stranu tady hypovat Pedriho, Gaviho, Levandovsky, Dembeleho, Rafinu, Kundeho a tak dále a tak dále. Rafinha se sa stranu ako rafíně... Rafíně, a nehypuje alebo nehrá hra velmi dobře okay. obrana zase má zranění, tak... aby jsme byli féroví. ale tak, tak. Ale já rozumím, co chceš povedať. A, a, a na jednu stranu hypovat i Šaviho. Ty buď myslíš kritizovat jednu nebo druhou stranu, že buď jsou v píči hráči nebo je manažér, ale nemůžeš obě dvě hypovat vole, že, že pomalu jsou nejlepší na světě. Což podle toho to tady vypadá. A, a potom tady neporazí průměrný evropský tým jako Inter. Který jako co má Inter vlastně lepší než Barcelona? Jako co? je, je jako jaký post, jako dobrý, střed obrany, je tam škriniár Bastony. Je, jeden z nich by určitě hrál v Barce v základu, to je stoprocentní. No hrál kámo, jakože. Škriňár určitě ano, Bastony, Ar, je ara, patého, Araucho škriňář. Konde, nevím, či by, asi, asi pro mě asi lepší jako Bastony, těžko povedat, no. No, to je jedno, ale škriniára bych jako dal před Araucha. Potom tam máš pravýho beka, ok, tak tam by hrál jakoby Dumfries, ale tím to podle mě jako končí. Kdo jiný by vlastně s Interu hrál v základu mm. tam? Víš, Lautára v životě nedáš před no, jasné. A dobrý z, z mým týmu by tam jednoznačně hrál Barela, ale podle toho, ty vole, jak všichni jsou úplně v píči s Pedro a Gaviho, tak nějaký Barela, o kterém se nikdo nebaví, tak jak by sakra měl posadit největší talenty tady v historii? Víš, jakože to prostě nedává smysl. Ty buď musíš kritizovat jednu nebo druhou věc, a mě, če, ješt, a pak bych Za je důležité, že Inter plně nevstupoval a ten úvod do sezóny vůbec je mal dobrý. Že teda se Inter hmm. celkom rozbehol, keď si je pozrieme. Uh, a jsou furt pátý v lize. Ale, já vím, že jsou pátý v lize. V průměrní sérii a kdy, víš, že kdy nějaký tým ze série A udělal úspěch v Evropě. To bylo ty vole v roce 2000. Ano, ale jakože třeba povedat, že fakt se od toho dvojzápasu celkom z Barsu chytili, jak se pozrieme, mají tu víru proti Sassuolu, remízu s Barcelonou, víru proti Salernitáne, víru nad Fiorentinou, víru nad Plzňou, víru nad Sampdoriou. Že jednoducho jako teraz Inter celkom chytil fazonu, ale podľa mě Inter před tým dvojzápasom za ako to, to boli extrémne trápenky, hej. Čak ke, vieš, no oni teraz som vymenoval, že vlastně v série A vyhrali uh, jeden, 2 3 4 zápasy v rade minimálně teda. A možno to rozkytnú aj hmm. viacej, možno, aby, som, aby som nepovedal. Seria, jedno víťazstvo... Jo, do toho zápasu... Uh, od prvého zápasu s Barcelonou, ktorí vyhrali 1-0, majú 4 výhry v sérii A. 4 výhry v rade v sérii A. V úvode sezóny je veľké množstvo, lebo prostě to je nasekané a sú stále 5. Hmm. Hej, oni prehrali, hmm. dva, oni prehrali vlastně dva, vlastne... Predtým s Udine prehrali, s AS Rim prehrali, potom dobre porazili Przen 1-0 s Torinom, prehrali s Bayernom 2-0, prehrali s AC Milánom, potom dobré porazili Cremonese, wow, prehrali s Interom Milánom, jednoducho nemali... S AC, ne? Uh, sorry, s Lazio, takto, s láciom prehrali, uh -huh. uh, takže nemali nějakou interoselnivou formu. Uh -huh. a, a řešilo se, že, že Inzaghi ho vyhodí, no, to, to bylo dost aktuální to, téma. No, to bylo aktuální téma právě po tých prehrách, že AS Rím, Udine... No, a je to možné, že kdyby so só Barcelona tu první výhru, že by se to mm -hmm. úplně rozsypalo a možná by už byla byla dobré, tak mm -hmm. nepostupili z mě v Ligě majstrů. Je to OK, jakože dobrá dobré náročná skupina, ale za druhé straně, no, ale, ale z mě se sedmý, v lize byli sprdeli, hej. Takže jeden mm -hmm. čas to fakt byla téma. Minimálně. No právě, a víš, takže nepřesný, nedokázala jít uh, ta geniální Barsa se se všema tady uh, historickými talentama a nejlepším útočníkem. v krize hrající Inter. Ne jo. A tak v čem je jako Šavi teda geniální? Já neříkám, že je špatný manažer, ale není nic To vyjadreně, to, Ne to, ho... Ně, to ni, jo. Není to nic na chválení. Já neříkám, že ho extrémně kritizuju, ale není to nic na chválení. Tady nemáš ho chválit, za co ho máš chválit, což skončil před Plzní. Super. Mm -hmm. Jako v Lize první není a v Lize mistrů nedokázal. Já bych se ho chválil za ten první půlrok, který inter. tam má Jo, to jo, ale v letošní sezóně, za, co chceš chválit? Má top tým, má naprosto tak, top tým. Tak možná povedať, že je bod za Realo Madrid, ale z Reálo Madrid teda jednoznačně prehrali a v ligue mm -hmm. mají vlastně proti No, dobré, Bayern je jiná liga asi stále, tak tam výsloveně... Ich... Ale v čem je Bayern jiná liga, kámo? Bayern ani nemá klasický útočníka. Nevím, a Bayern je jiná liga už jen skrz to, že prostě si neprší nějakou výraznou prestavbou, dlhodobo jsou top, víš, tam predstavám ten Xavi ještě naviaz na tu prácu Kumana, dlhy a všetko. Já to nějak tak beriem. Jako, jako, že... Asi OK, asi OK, ale za mě Bayern má taky svoje problémy, Minulý rok vypadli s VR vím, ale to je už... V lize to taky nebylo ideální, ale to to vůbec není ideální v lize, to není žádný válec se Já vím, ale lize, stále je to tam... pro mě Bayern v Lize maestro, jednoducho, oni tam drtí a fakt. A na takhle toho VR je toho to teda soudit, že ten Bayern je úplně top, to ale... Ale to není jenom Villarreal, vem, vem si i letos <coughs> v Bundeslize. prostě ša, ša, š, uh, vůbec nejsou dominantní. Teď Nagelsmann neříkám, že je to téma na vyhazov, ale je to určitě jedna z tém, kde, u kterých bychom se bavili, že no... Tak není to flikou teoreticky. Bayern, to takto. No to v žádném případě. A ten Bayern prostě, tam je hrozně znát, že tam není levalý v často hraje Čupo. Čupo ale. No. Jo, ale jakože, já, ale víš, já nevím, to, že preraz s Bayernom a... v skupině je za mě chill. Jo, je, je to za mě za, taky, za mě Ale tím, Bayern, chill, prostě... ale nesouhlasím s tím, že Bayern je jinde. To prostě nesouhlasím, ty kádry jsou vyrovnaný víš kdo hraje v, v Bayernu kámo za s... tak, tak pojďme s... tak dobrý a... celkově jako tým prostě jako celok prostě hrají dlouhé roky po sebe fakt mají kvalitu ale když by si složil když by si složil jako ideální jedenáctku tak si nemyslím že to bude prostě devět hráčů z Bayernu a dva z barsy. Brankar Brankar prostě určitě Lukas určitě vzhledem na ty zranění a Barcelony aj ten Delicht určitě Kámo, no tak, ale dobrý, ty bereš jako to, jak se jim tuhle sezonu daří, ale to není Kunde, Kunde prostě není horší než Dele. Ale Kunde nehrá, kámo, byl zraněný, hej. Nechomuji, že celý čas, ale má tam zraněně, věš. Hmm. A dobrý, a, no tak a dál dobrý, levej back, OK, vpravo tam hraje, vole, ma, ma, ma zravoj, vole, z je Tak dobrý, tak pra, no, tak, uh, dobrý. A co záloha? Kimi jednoznačně. Kimi je král, to je jasný. Mm. Potom asi ty vole, ten Gorecké často zraněný tiež. Sabitzer mal dobrý. on nemůžeš dát. Sabicer dobrý přemýšle, uv, tako, Musiala. Musialo a dáš do středu zálohy, jo. A nedáš tam Gavio s Pedrim, který podle mě za půl roku vyhrou zlatý míč podle toho hypu, co mají. Nevím, jakože... že ho dostanou ještě půl roku. Já bych dal asi Kimich Pedri ale... Miller. Asi tak by som to dal. Takže hm. Zlatý offensive 4-3-3 prostě s dvěma 85 a City style. Hmm. Asi hmm. tak to by som to hodil. Pravý krídelník. No Rafinha by to nebyl. Jako Dembeleho tam musíš mít, jo. Čiže asi na jednu stranu by som hodil Dembeleho leva do útoku a na druhou stranu asi toho Maného stále asi by som hodil. Hmm. Radši o Bayernu, kámo. Viac radši o Bayernu. Jo, ja, jako, hele, já s tím, já s tím jakoby souhlasím, ale když se podíváš na ten hype, který je okolo Barsy, tak prostě Kunde, a Raucho, není to tak, že by byly extrémně daleko. Uh, Gavi je tady měl můjho měl nehráli. Mě o to jde, že oni kdyby hráli tak možná ten rozdíl je menší, ale nehráli okay. ale dobrý, hele takhle ti to řeknu dal by si Bellinghama do sestavy Bayernu do základu nebo ne? jo a proč tam není Gavi? ale to je výsledek ankety, já s tím nesouhlasím no já vím, no jasně no, ale tak za mě právě to je nechci by... mu mluvit velká fanouška Barcelony těž povedalo, že Bellingham mal vyhrát za, tu, za tu, tu, toho Golden Boya nebo něco. Hmm. Hmm. Ale jako rozumím, jako já ja se rozumím, kterou myšlenku chceš tam dostať, ale prostě nemůžeme porovnat iba hrát za hráče, ale jako celkovo fungující mužstvo. Jo, A tam Bayern je, jiný je level jako aktuální Barcelona. Skrz celkovo ten koncept, to mužstvo, tu chemii, kterou mají, neprší se nějakými problémy jako Barcelona. Já ja vnímám Bayern prostě o level vyšší jako Barca Fakt, za mě o level vyšší. Že... Já extra, extra jako by ne, protože podle mě na Gozman tam není o moc díl než šavy. Ale měl také problémy, kámo, zase, hej. No než nový hráč. Protože nemá s kým ale... hrát, jako v čem měl mít problémy? To má mít problémy, vole, s Unionem Berlín? Ale... S kým má problémy? On, on, Bar Barca, Bar v... taky nemá žádný problém. Ale mu noví hráči, je tomu Kámo, v čem finančně? Barca utratila mnohem Jo, ale ty hráči jsou vždy, noví, To to toto musíš brát do úvahy jo, ale tak jeden z těch, kdo je tam nový, tak je Lewandowski. Vadí někomu, že je tam nový, ten bude si tam nejlepší, suverénně. Nevím, za problémy teda v Barceloně určitě větší, jako problémy v Bayerně mnichou. Jo, to, to se shodná. Takže jako, já bych se mu určitě nevyčítal to, že nedokázal hitnout level Bayernu a navíc všichni víme, že první že to... polčas proti Bayernu jich celkom prejel. Jo, to byly byli dobrý, já to neříkám, ale za mě, já taky bych, není to něco, že bych mu vyčítal, že proti Bayernu, jakoby, to je Byli druhý ve skupině. No, právě, je to za mě neutrální, není to, že bych mu to vyčítal, ale rozhodně to není, nemá žádnou šanci. To určitě ne. Jo, to to. to, to, Takže to asi... Určitě jako není to tak, že nemají žádnou šanci. To je za mě. Tak pojďme takto. Jako v druhém zápase jsem absolutně nevěděl, ale že už vůbec. A to byl doma zápas. Jo. V prvom zápase jsem mm -hmm. si povedal, a před prvním zápasem jsem si Nebo... povedal, pár se může vyhrát. V druhém ještě, zápase, ještě, ještě, jinak to, ještě, jinak to, řeknu. Level Bayern versus level Barsa je za mě stejný jako rozdíl versus level Barsa versus uh, Inter. Že je tam plus minus podobný kvalitativní rozdíl mezi, mezi jako těma týmama. A to mi kámo nechci říct, že Inter je blíž Barse než ba Barça Bayernu. To je prostě píčovina s těma hráči, co oni tam mají, že tam máš prostě Jako ještě raz, jako ještě raz. Za rok. No jako ro, kvalitativní rozdíl mezi Barsou a Bayernem versus kvalitativní rozdíl mezi Barsou a Interem. Tak je za mě plus minus podobný. To znamená Bayern by měl Povím to, Bayern má level, že očekáváš nějaké semifinále ligy mistrů od Bayernu by jsem očekával, a v Barselu by jsem očekával, že jako, při nějakom samozřejmě lose to někdy není možné, ale očekával bych jsem aspoň to čtvrtfinále a Inter je pre mě tým prostě osem finále. No jasně, záleží jako no, na tak... ale, ale každopádně je to tak, že, že prostě Inter by neměl co dělat s, s Barsou. že prostě to není level Barcelona, Inter. Protože pokud Barca není level Bayern, tak Inter v žádným případě není level Barcelona. Mm -hmm. Víš, koho oni tam mají? Však tam mají fotoku Jacka, ty vole. No, Jack... 45, ty vole. Jack je král, No, Busquets taky. <laughs> Víš, jakože tak ty, ty, ty hráči, jakoby, který, který, tam jsou, plus jejich problémy, tak za mě tohle nemůžeš chválit, ty tě porazí tyhle Inter. Čak je před nimi Lácio v Lize. Co já to jako je, je nechválím, já vám, že Inter mali porazí prostě. Hmm. Jako nachválení tam je nic, ale že vyčítat nemůžeme teda ten Bayern, Bayern za mě je teda úplně ne, jiná Bayern liga. Ne, jako v po... no úplně jiná liga není. Prostě. No proto, co znamená úplně jiná liga, prostě o level vyšší jsou minimálně. Pro prostě mě Bayern je prostě ten tým, který očekává, že opět bude v semifinále Ligi majstrov, alebo že to je výhra. Jako já právě mám s tím problém, že mě u nich chybí ten útočník. Že kdyby tam byl Leva, tak s tím souhlasím, že jsou o level jinde. Ale ten útočník. Prostě to vidíme i v Lize, kámošek, Jak oni na tom jsou v Lize? Tím se nějak moc nedaří tomu Bayernu, jako úplně jiná liga, teď bojují s Unionem Berlínem. <laughs> Víš, když se podívám na Bundesligu. O Olevel vyšší jsou za mě, teda. No, kámo. Kámo, vole, mají za 12 zápasů, mají 25 bodů, vole, a první, je první Union Berlin, vole, a Freiburg na ně ztrácí bod. a v čem jsou jako o level jako jinde? Že jsou druhý za Unionem Berlin a Barca je druhá obod bod za Real Madrid. Tak mě by zajímalo, kde je ten level jinde. To, to nevím, za to, to, tak... A za mě právě <coughs> Bayern není dobrý. Ani minulý rok nebyli extra dobrý, ani letos nejsou dobrý. To není ten Bayern právě, který je jinde já s tím jako nesouhlasím prostě, no. Zajme to, zá... to stále... Za, to není to stále, prostě. no, dominantní zřejmě nie, ale stále to ten tým, že když si pozrieš všetky týmy, jako hrají, tak jednoducho je to ten tým, který minimálně, aspoň já teda, v aktuálnej forme rozpoložení si poviem, že je ten čtvrtý favorit na Ligu Majstrov. Lebo dám tam Real, dám tam, dám tam City, a keď vieme, ako hrajú v ligu Majstrov, ale hovoríme iba čisto o forme, dám tam City, Třetím mustu dám PSG a čtvrtý dám Bayern. Nikdo jiný tam nemůže být. Kto je, je větší favorit ako Kámo, jako ty. Kámo, já bych nezapomínal v Mistrů na Liverpoolu pořád. Viděli jsme, jak hráli proti City. Aktuální forma. Víš, porovnáváš, že, ba no, aktuálna... že Bayern ztrácí na Union Berlin a Liverpool je 3 body od zostupu. No, nejsou. No si Tak jsou. Takže to, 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 to potom ti nekorošponduje s tím, co vravíš. Že když Bayern je top kvůli tomu, že ztráca bod na Union Berlin, tak Liverpool je potom hen. Ani by nemali postupit no, jako... do skupiny Ligy Majestu, lebo jsou tři body od zostupu. Chápeš, ma? No jasně, ale postoupí z té skupiny. No, no jasně, jako postupy. A takhle jste jako Bayern bude v semifinále. To je, tak to nevím, no. Jako... <laughs> Víš, jakože... No já prostě nesouhlasím s tím, že kámo jsou jako jiný, jiný level. Protože kdyby byl jiný level, tak teďka vedou o 10 bodů Ligu. Nejsou, však jejich nejlepší střelec musí, ale co dal sedm gólů. Kdo, kdo, tam jako dává góly? Tak tam potom, právě... máme potom vlastně jeden tým, kam potom reálně v nějaké úplně top forme, lebo ještě je to City ztráce na Arsenal. Hej, když to budeme, ne, neměšáme podle mě Ligu mistrů s Ligou a s krátkodobou formou, dlouhodobou formou, lebo potom vlastně ani City není dominantné. A vlastně ale, dominantní víš, ale Arsenal, City, City, byly minulý rok, ale dominantní a... a... Bayern i minulý rok jako by měl problémy. Jako já souhlasím, že Bayern je velký tým a že jsou dobrý. Ale nesouhlasím s tím, že ten kádr Barcelony, která momentálně mají, jako jsou v píči oproti Bayernu. To mě přijde jako úplná blbost. Keď jsou asi, jsou jste... zřejmě všetci fit a boli by fit, tak by měl být ten rozdíl menší, ale víme, že neboli všetci fit. A v Bayernu taky nebyli všichni fit, že jo? Barca nemá obranu kámo, tam hra píke. Hej. Jako, jež, mm. jako. Ta obrana pro mě rozhodovala v tom zápasu. Mm. Myslím si, ano. Mm -hmm. No. No, tak jako částečně se zhodneme, ale spíš <laughs> <laughs> Takže tak, no, končíme veřejnou část. Trošku jsme to protáhli no. dneska. A. a... Přesouváme se na Hero, Vlko, jenom jestli řekneš ještě, co tam budem probírat. Otvorím, otvorím tikety, pristane. musím si samozřejmě najít, je to asi až na konci. Pozřeme se na, na, Klopa. Můžeme tam dát toho Bruna Gimareše, kterého jsme nestihli probrat do Realu Madrid. Bruno Gimareš, pozřeme se na nový brazilský supertalent, Messi, Inter Miami a potom ty videjka. Plus otázky. Yes, a vyhodnocení Atiky, tiketu. A plus otázky. Máme ještě kopu roboty před sebou. Jo, to je ještě taková jako hodinka a půl minuty. Uvidíme, ale, jako no. nám to půjde. Některé hmm. témy možno budou kratší, některé delší. No jasně. OK, tak jo, děkujem všem, kteří to doposlouchali až sem na YouTube. Protikám uh, dve, já... dve, hodinky jsme dali, jakože no, minule jsme tam mali taky jeden koment, na který jsem mě zareagoval o tej hero sekcí, mal poměrně veľa lajkov a nejako sa na zareagoval, tak len tak dávám do pozornosti, že vlastne naplnili jsme dvojhodinové rozkecáno, čo je prostě taký náš standard, Hej, že... Jako mm. jo, jo hoďka, hoďka, a půl a že nikoho jsme nic lebo on ten tam byl koment taky hrozně velký a s dost lajkami právě o té hero sekci, takže on tak to chceme jakože povedať, že jednoducho fakt dvohodinový pokec prostě. Yes, yes. Mně se vypla kamera, teďka mi došla baterka. Každopádně děkujem, děkujem zároveň i, i všem, kteří jsou na, na Hero, jak jsme říkali, už je tam 160 lidí, takže děkujem, děkujem, každému, každému z vás. A zkusíme do budoucna i vymyslet nějaké nějaký, nějaký jakoby další věci, protože je to teďka spojený s tím Discordem. A mě teďka jakoby napadlo, že, že bychom prostě to mohli i nějak propojit, že kdo by chtěl, tak, by se to nějak mohlo dát sledovat třeba přes ten Discord a takhle, ještě nevím přesně nějak, ale my se o tom s Vilkem potom pobavíme a budeme tam vlastně hrát, streamovat manažera. To je docela důležitý. A i sledovat, a aj sledovat zápasy. zápasy. Taky, ale s tím jsem opatrný, protože nevím, jak to bude pravidelný. Ale určitě je to, na nějaký budeme taky koukat. Ty velký minimálně, jo? Ty velký, jo? Minimálně ty ligy mistrů 100% tam budeme koukat. To určitě. Nějaké World Cupy a podobně. Jo, jo, jo. mám dan pomoct dneska, alebo zajtra s nastavením mm -hmm. všetkých tých vecí, lebo on je taký Discord maniak, já se v tom velmi nevyznám, takže. Okay. Já vůbec, já to vůbec nepoužívám právě. No. takže Ty si z nás ten větší Takže Discord a potom další <laughs> věci. Yes, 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 yes. Takže, takže přesováme se na Hero no a my se vidíme zase v neděli u, u, dalšího, u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Nazdar. Cením, že do Realu chtějí devátýho záložníka. Já cením. Tak jsme velký počet Liverpool, víš? Ne, kámo, oni chtějí podle mě nalákat Guardiolu do Realu, proto tam berou každýho záložníka, který, který je, k dispozici. A je světový Jejich tajná taktika. Jo, prostě. Skrytý plán Real Madrid. Yes. Ty vole, týrny, čo tam, ta. tam robíš? Je čo, zapomněl, že nehraje hokej, vole. No. no, ve finále by to takhle neskurvil. Mhm. Ty jako <laughs> to, jako to dal facku, je. Na finále. Ty to. to je ta desítka, to je ten, co to nedal. Vole. To je Aliosky, no. Hmm. <laughs> Kukureja, alebo celkou obrana Chelsea. Úplně v piči. Kámo, dva vlastné góly, jako v zápase? Jo, já Liverpoolu jakoby přeju, nebo vlastně nepřeju, co to melu. <laughs> Spíš jakoby, ty vole, kurva, proč jsem to řekl do prdela. Uh, ty vole, to bylo pěkně nechutný.